Bylo to jenom mé představení a tímto můžu předat slovo moderátorce, hlavní moderátorce dnešní besedy, méně dlouhé, která ovšem taky bude částečně na besedě vystupovat. Musíme poděkovat tímto také Centru pro otázky životního prostředí a konkrétně projektu CEVOH, který nám jednou po dlouhé době taky tady vlastně uhradí aspoň nájem tohoto sálu pro tuto besedu. Takže Jano, slovo je tvé. Dobře, dobrý den. Já jsem moc ráda, že ta beseda se koná a že přišli skvělí hosté. Moc děkuji teda za to, že tady Tomáš vážil cestu až za Jaroměře například a máme jednoho přednášejícího online. Je to beseda, kterou si myslím, že jako to téma je potřebné z toho důvodu, že vlastně se týká cíle udržitelného rozvoje a je to zrovna ten cíl, který, a nevím, jak se to posouvá, je to zrovna ten cíl udržitelného rozvoje číslo 12, na kterém se vlastně může podílet úplně každý člověk. My jsme si ho taky právě zvolili jako vhodný cíl pro vzdělávání, protože každý člověk je vlastně spotřebitel. To spotřebitelské chování se musí kultivovat od útlého věku. Je to právě vhodné propojit s něčím, čemu se říká designové myšlení, protože designové myšlení je zaměřené na budoucnost, je v něm obsažena schopnost plánovat něco, představovat si něco, uskutečňovat něco. Jsou to prostě věci, které v dnešním světě jsou strašně moc potřeba. A kromě toho vlastně ta odpovědná výroba tentokrát je regulována spoustou předpisů, o kterých tady jedna z našich panelistek bude hovořit. A podle mého názoru vlastně všechny tyhle ty předpisy tvoří takový rámec, který by mohl změnit to podnikatelské prostředí, vlastně přenastavit ho i celou ekonomiku, nasměrovat tak, aby lidé prostě spotřebovávali zboží, které není tak škodlivé pro přírodu, případně se té spotřeby nějakým způsobem vzdali nebo ji přesměrovali do nějakých oblastí, které jsou příznivější. Takže já nebudu tady asi teoretizovat. Ty příspěvky budou většinou opravdu případové studie toho, že to v praxi funguje a já představím každého prezentujícího na začátku tého prezentace. Takže první by měla být paní Michaela Řečeníková, která je z odboru vnitřního trhu a služeb Evropské unie z Ministerstva průmyslu a obchodu. A ta by měla ukázat vlastně právě tu legislativu, ten rámec, do kterého se teďka všichni chceme strefit, o kterém bychom i jako spotřebitelé měli vědět, protože vlastně nám umožňuje odpovědnější rozhodování a i prostě lepší povědomí o tom, co vůbec na trhu existuje. Takže předávám slovo a děkuji moc. Dobrý den, děkuji. Vítám všechny zde přítomné i online. Mé jméno Michála Líčeníková, jsem z Ministerstva průmyslu a obchodu, což možná je trošku zajímavá kombinace ekodesign a Ministerstvo průmyslu. Nicméně naše ministerstvo zaštiťovalo Českou republiku při vyjednávání nařízení o ekodesignu, které se teď finalizuje a brzy bude vydáno. Proto mým úkolem dneska je vám trošku představit, o čem ten předpis je, co bude obnášet, protože pod tímto názvem asi si málo kdo představí, co se všechno skrývá. Takže návrh toho nařízení předložila komise v podstatě před 2 lety. Ale legislativní proces vždycky trvá určitou dobu. A cílem toho návrhu bylo vytvořit předpis, který zlepší environmentální udržitelnost NDU obecně a současně umožní volný prodej těchto výrobků na celém trhu Evropské unie.
Nicméně nemůžeme očekávat, že by tento předpis rovnou stanovil konkrétní požadavky na všechny možné výrobky. Bude se jednat o takový rámec, který na jehož základě budou přijímány jednotlivé požadavky pro konkrétní typy výrobků. Tenhle návrh, ještě dodám, vychází z původní ideje nebo ze směrnice o ekodesignu, která je platná již 10 let a kterou určitě, byť třeba nekonkrétně, ale v povědomí určitě máte, protože je to směrnice, která na jejíž základě se stanovily požadavky na energetickou účinnost některých kategorií výrobků, ať to byly kotle, elektronická zařízení a podobně. Nicméně tahle ta směrnice se zaměřovala pouze na energetickou účinnost a na omezený počet, řekněme, kategorií výrobků. Nicméně tohleto nařízení by mělo pokrývat veškeré zboží, které bude uváděno na trh, kromě určitých výjimek, velmi specifických, jako jsou potraviny, krmiva, léčivé přípravky, živé rostliny, živočichy, mikroorganismy, ale taky produkty lidského původu, či rostlinné a živočišné produkty a vozidla, což je možná taková zvláštní kategorie, ale vozidla již mají svou legislativu, která upravuje požadavky na jejich udržitelnost, zejména co se týče na jejich následnou recyklaci. Na základě toho nařízení budou vydávána postupně konkrétní sektorové předpisy, které bude vydávat komise, které budou stanovit ty konkrétní požadavky. Bude to na základě určitého pracovního plánu, protože jak jste viděli, bude se to týkat opravdu různých typů výrobků, tak aby bylo jasné, kde začít, tak už v rámci přípravy tohoto nařízení si komise udělala určitou analýzu, kde vytipovala určité kategorie, které jsou vlastně takové, řekněme, nejpálčivější z pohledu zajištění jejich udržitelnosti. Takže první na řadu by měly přijít zejména textilní výrobky, nábytek, včetně madrací, pneumatiky, barviva, železo, hliník, ocel a tak dále. Vždycky ten pracovní plán by se měl tvořit na základě nějaké dopadové studie, na základě konzultací, takže by mělo být dopředu jasné, na co se komise postupně bude zaměřovat. Tady jsem už vlastně zmínila, že ty konkrétní požadavky budou vydávány postupně. Jednak se bude jednat o konkrétní parametry toho výrobku, vždy specificky relevantních pro danou kategorii, takže nechci tady úplně zabřednout do celého toho výčtu. Je na to celá příloha v tom nařízení, ale typicky se bude jednat o parametry týkající se ať už životnosti toho výrobku, je možnosti jeho oprav, znamená povinnost, aby byly dostupné po určitou dobu náhradní díly, aby byly ty díly, které se mají vyměnit, aby byly snadno dostupné, aby bylo možné je vyjmout, aniž by se celý výrobek zničil. A podobně. U některých výrobků to budou požadavky na složení, ať už poměr určité už recyklovaných materiálů, na účinné využití zdrojů, na samozřejmě i na energetickou účinnost, spotřebu vody a tak dále. Takže těch parametrů je strašlivá spousta, ale vždycky se vlastně vytvoří předpis, který bude napasovaný na konkrétní kategorii, tak aby vlastně co možná nejlepším způsobem zajistil lepší udržitelnost těchto výrobků a jejich cirkularitu. Kromě těch požadavků na konkrétní parametry výrobků budou stanoveny i tzv. Informační požadavky. Ke každému výrobku by měl být vytvořen digitální pas výrobku, v němž bude obsažen určitý řekněme, paket informací, co se týče ať už konkrétních
parametrů toho výrobku, jeho složení, návodu na použití, návodu na instalaci, pak návody na recyklaci pro ty konkrétní subjekty, které se budou recyklací zabývat a tak dále. Přijetí těch delegovaných aktů nicméně nebude znamenat, že si tam komise vymyslí cokoliv. Mělo by jim předcházet konzultace jednak se zainteresovanými subjekty a jednak s národními odborníky a současně i dopadová studie, jaké, z níž by mělo vyplynout, jaké parametry je potřeba zejména upravit a jaké dopady by to celkově na ten trh a i životní prostředí mělo. Primárně se zase bude jednat o konzultace na úrovni asociací, nicméně na národní úrovni se budeme snažit vymyslet i nějaký způsob, jak do těch konzultací zapojit i menší subjekty. Pokládám, že kolegové by třeba byli zainteresovaní, aniž by bylo nutné, aby vlastně tuhle tu komunikaci vedli přes velké asociace. Nařízení současně umožňuje, aby kromě toho, že ty konkrétní požadavky budou stanoveny delegovanými akty, tak umožňuje přijímat samoregulační opatření. Nebude to asi nic masového, nicméně i na základě stávající směrnice máme třeba jedno takové samoregulační opatření, které na němž se můžou dohodnout vlastně samotné ty subjekty, samotní výrobci. Samozřejmě je to podmíněno splněním určitých kritérií, musí se jednat o ty environmentální požadavky, musí to jít teda na zlepšení udržitelnosti těch výrobků. Nemůžou si to vytvořit dva podniky na trhu, ale minimálně dva a musí celkově zahrnovat alespoň 80% objemu výrobků, které jdou na trh, tak aby vlastně nějaká menšina nezavazovala zbytek k dodržování nějakých parametrů. A jsou tam daná ještě další kritéria, třeba, že to musí být otevřeno, že signatáři toho můžou se stát i další subjekty, které třeba neparticipovaly na přípravě těch opatření a tak dále. Je to poměrně složitý proces, protože vlastně jde o to, že v momentě, kdy si ty subjekty vytvoří tohleto opatření, musí ho předat komisi, ta ho posoudí, zda jsou splněna všechny ta kritéria, a poté je zapíšou na seznam a pak jsou závazná. Jak jsem zmínila už digitální pas výrobku, předpokládám, že to je téma, které vás bude trošku zajímat. Jde o nástroj, který by měl umožnit, že veškeré informace, které souvisí s výrobkem, budou dostupné na jednom místě a po celou dobu životnosti toho výrobku. Takže bude o elektronický nástroj. Měly by tam být všechny informace, nicméně v praxi víme, že ne všechny informace potřebují spotřebitelé, ne všechny informace potřebují dozorové orgány, takže jak je to digitální nástroj, tak by bylo mělo být možné určitým způsobem jej nastavit tak, aby vždycky ten konkrétní subjekt měl přístup jenom k těm údajům, které potřebuje. Budou tam údaje právě pro spotřebitele, takže co se týče složení výrobků, co se týče návodů na použití, instalace, údržby, co s výrobkem na konci jeho životnosti, jakým způsobem jej zrecyklovat nebo zlikvidovat. Pak samozřejmě další informace, třeba konkrétně pro firmy, které se zabývají recyklací, z čeho je výrobek složený, jakým způsobem se dá rozebrat, využít a tak dál. A samozřejmě i pro dozorové orgány, to znamená technická dokumentace, prohlášení o shodě a tak dále. Aby byla zajištěna ta dostupnost během celé životnosti výrobků, tak v momentě uvedení na trh bude potřeba zajistit, aby záložní kopie vlastně dostal do ruky i nezávislý poskytovatel služeb digitálního pasu, který v případě, že výrobce třeba půjde do likvidace nebo se rozhodne odejít z evropského trhu, tak aby vlastně někde ten nosič dat byl dostupný.
Nařízení právě i s ohledem na tendenci v některých sektorech na velkou výrobu a následné ničení výrobků, které vlastně se nespotřebují ani se nestihnou prodat, přichází i s nástrojem, kdy firmy budou muset informovat nejlépe prostřednictvím svých webových stránek nebo zveřejnit prostě informace o tom, co udělali s neprodanými výrobky. A následně bude v souvislosti na vyhodnocení těchto informací zaveden třeba i ve vztahu ke konkrétním výrobkům přímo zákaz ničení těch výrobků. Toto zmocnění bude mít komise, nicméně přímo v nařízení už takový zákaz je, a to ve vztahu k oděvům a oděvním doplňkům a obuvi. Samozřejmě ten zákaz není absolutní, jsou tam určité výjimky, ať už jde o poškozené výrobky nebo výrobky, které byly třeba nabídnuty k daru, ale odmítnuty, nebo které už jsou za lhůtou své použitelnosti nebo porušují práva duševního vlastnictví. Tam je trošku jiný právní režim. Takže tady z toho, co jsem řekla, vyplývá, že nařízení přinese spoustu povinností a pro výrobce a ostatní subjekty. A je zjevné, že jejich splnění může být náročné, zejména pro malé a střední podniky, takže nařízení v tomto ohledu trošku pamatuje na tyto subjekty. Jednak ukládá komisi povinnost v rámci už stávajících programů vlastně umožnit nějaké iniciativy na podporu malých a středních podniků ve smyslu, ať už přípravu nějakého digitálního nástroje, který umožní výpočet životního cyklu výrobků, nebo vytvořit pokyny pro aplikaci toho nařízení, protože věřím tomu, že když si někdo vezme ten právní text do ruky, tak ne vždy je mu všechno jasné, co to všechno obnáší, takže ty pokyny detailnější s konkrétními příklady se určitě budou hodit. A současně ukládá členským státům, aby v rámci svých možností taky podpořila svoje firmy, ať už vytvořením kontaktního místa, kde budou dostupné informace, co se týče těch konkrétních požadavků na konkrétní výrobky, nebo organizováním nějakých školení a tak dále. Takže současně nařízení pamatuje i na určité výjimky pro tyto firmy. Například, jak jsem zmiňovala, tu informační povinnost o tom, co se stalo s neprodanými výrobky, tak na malé a mikropodniky se tato povinnost stahovat nebude a střední podniky mají až 6 let od vstupu toho nařízení v účinnost. To stejné platí, co se týče zákazu ničení, nicméně pokud by velké firmy zjistily, že vlastně prostřednictvím těch malých podniků třeba ty výrobky nějakým způsobem můžou ničit a nějak by to vešlo do povědomí, tak komise je zmocněná pak teda přišlapnout i na malé firmy, ale nevěřím, že z toho se jít nemůže. Aby podpořila celkově udržitelnost, nařízení obsahuje ustanovení, které přikazuje členským státům v momentě, kdy vytváří vlastní pobídky, aby vlastně v rámci těch pobídek, aby tyto se vztahovaly na výrobky z té nejvyšší kategorie udržitelnosti. To stejné komise může stanovit vyloženě povinné požadavky pro případ veřejných zakázek. Je taky vlastně snaha o to, aby ty v rámci těchto řízení dostaly přednost výrobky, které mají lepší výkonnost. A co se týče časového horizontu, stále probíhá legislativní proces, byť ten už se chýlí opravdu ke konci. V podstatě Rada a parlament už se dohodli na finálním obsahu tohoto předpisu. V tuto chvíli probíhají pouze právně lingvistické korektury a předpokládáme, že nařízení bude schváleno během posledních plenárních zasedání parlamentu v dubnu a následně bude schváleno radou, což už je jenom kruček k tomu, aby bylo zveřejněno v úředním věstníku EU a
tradičně po 20 dnech od jeho zveřejnění vstupuje v platnost. Na druhou stranu, jak jsem nastínila, půjde pouze o určitý právní rámec bez konkrétních požadavků. Ty budou přijímány až následně. Takže když se tak jako časově trošku rozhrneme, nejdřív bude muset komise přijít s tím plánem prací, byť už jsou nějaké indikace, které výrobky by měly jít v té první vlně. Nicméně to taky bude potřeba zkonzultovat, takže to nějaký čas zabere v řadu týdnů či měsíců. A teprve následně bude tvořit ty delegované akty, které taky mají určitou svoji proceduru, podléhají konzultaci jednak, než se vytvoří ta konzultaci se stakeholdery, s národními experty a poté, co je komise přijme, tak je musí ještě dát k posouzení parlamentu a radě, což jsou 2 až 4 měsíce a teprve potom vstupují v platnost. Na druhou stranu výrobci, když dostanou do ruky nový předpis, taky nejsou schopni do druhého dne začít vyrábět výrobky podle zcela nových třeba požadavků, ale potřebují určitý čas na přizpůsobení se, takže je vyloženě stanoveno v nařízení, že by tyto delegované akty měly vstoupit v účinnost, má být opravdu platné a závazné, až po 18 měsících. Takže věříme, že tam bude dostatečný časový prostor na to se novým požadavkům přizpůsobit. Když to tak shrneme, tak v podstatě můžeme čekat první výrobky, které budou opravdu plnit tyto nové ekodesignové požadavky horizontu 2 let, řekněme. Z té mé strany asi všechno. Doufám, že jsem nás úplně nezahltila nezaživnými informacemi, protože přece jenom se jedná jenom právní předpis a docela se těším na vystoupení kolegů, kteří nám ukážou, jak potom v praxi se tyto předpisy aplikují a děkuji. No já taky děkuji. Mně samozřejmě napadá spousta otázek, ale máme takový zvyk, že nejdřív proběhnou ty prezentace a pak se to bude diskutovat, ale jenom tak předběžně chci říct, že mně připadá, že to je docela hodně velká změna, že to bude velká změna pro ty výrobce, že je fajn, že by se to mělo začít diskutovat už teď, protože aby se ta veřejnost na to připravila, aby neříkalo se zase, co to ta Evropská unie na nás vymyslela, my to nejsme schopni naplnit a tak dále. Jo. A vlastně taky se mi zdá, že je to složité, ale že ten pokrok se prostě jinak než velmi složitými, detailními nařízeními asi nedá dosáhnout. Takže jsme za to samozřejmě rádi, i když život bude stále složitější. Takže děkuji ještě jednou. Další přednášející, asi jsem to seřadila podle abecedy, tak pokud si myslíte, že jste na špatném místě, tak se omlouvám. Měla by teďka promluvit Eliška Novák-Knotková, což je vlastně zakladatelka studia Balance in Motion. Současně studuje na Vysoké škole chemicko-technologické a dočetla jsem se, že má za sebou i studium na Západočeské univerzitě Fashion Design, takže vlastně jste velký odborník na toto téma a moc se těšíme na prezentaci. Tak já moc děkuji za pozvání primárně. Přeju teda hezké odpoledne všem. A my se v Balance of Motion snažíme ten ekodesign nějak dostávat do praxe, ačkoliv proto teda ještě neexistuje ten sjednocený rámec, takže je to prostě proces, který se i u nás jako neustále mění a řekla bych, že co je jakoby zásadní, takže každý projekt, každý produkt, který navrhujeme, tak k němu přistupujeme individuálně a ono to tak do výsledku bude asi i potom s tou směrnicí chystanou, že budou vznikat prostě nějaké rámce pro ty jednotlivé produktové skupiny. Takže my se zatím úplně nemáme tolik čím řídit, ačkoliv jako není to zase, že bychom úplně se spoléhali jenom na nějaký svůj selský rozum nebo na nějaké jako dohady. Snažíme se pracovat s metodou Life Cycle Assessment, což je metoda, která vlastně bude zakomponovaná i v té nové podobě směrnice o ekodesignu. A my se snažíme buď pracovat s ní formou rešerší, pokud je to jakoby pro ten daný projekt přínosné, takže si děláme rešerše nějakých už dostupných studií, co se týkají třeba těch materiálů, o kterých uvažujeme, nebo nějakých výrobních procesů a podobně. A nebo v nějakých projektech vlastně děláme i life cycle assessment jako přímo na míru tomu navrhovanému řešení. Takže k tomu se ještě dostanu. A co ještě řeknu na úvod, tak my se vlastně věnujeme jednak produktovému designu a jednak i designu takzvaných kreativních konceptů, což firmám někdy pomáhá vlastně vytvořit si
takovou jako vizi do budoucna, jak by ten jejich produkt mohl vypadat vlastně v budoucnu, když to třeba není věc, která by hned šla do nějaké sériové výroby. Takže pro nás to taková jako kombinace vlastně těch velmi jako praktických řešení, která musí naopak splňovat podmínky a musí jakoby vyhovovat pro ten reálný svět a musí být jako vyrobitelné a prodatelné, ale zároveň někdy máme možnost trošku i popustit úzdu fantazii a vlastně si jako představit, jak může třeba ta daná věc vypadat i v budoucnu, právě když například naplníme více z těch strategií jako designu, kterých je opravdu jako mnoho. A tady pro úvod jsem si vybrala jenom pár ukázek, abyste viděli, čemu všemu se věnujeme. My se nezaměřujeme na nějaký konkrétní typ výrobku, nejsme třeba zaměření jenom na práci jenom se dřevem, kovem, sklem. Máme to portfolio velmi široké a ten záběr široký, protože nás to nutí neustále se jakoby taky dovzdělávat a posouvat. A tady je třeba ukázka projektu z loňského roku, kdy jsme vlastně navrhovali takový modulární systém sportovních lahví, které budou ještě ke všemu měřit různé jako údaje o pitném režimu toho uživatele. A tam třeba ten ekodesign spočíval jednak ve volbě materiálu, kde jsme se snažili vlastně vytvořit ten produkt takový, aby materiály jednotlivé byly od sebe oddělené a oddělitelné snadno i na konci životního cyklu, aby potenciálně se daly jako snadno separovat, protože to je častá překážka nějaké následné recyklace. A zároveň, aby byl ten produkt snadno udržovatelný a odolný, takže by ideálně jakoby posloužil opravdu jako v řádu mnoha let. Ještě ukázka nějakých jako detailů toho navrhovaného produktu. Produkt třeba, nebo projekt úplně zase jiný, který jsme vlastně také realizovali před několika lety pro firmu Technistone. Je to firma, která vlastně vyrábí náhražku, která nemělý kámen. Dělají se z toho různé povrchy v kuchyni, v koupelnách. A tato firma nás oslovila, abychom jim právě vytvořili takový kreativní koncept, abychom se podívali na to, co by se dalo vlastně dělat s jejich odpadem, protože když se vlastně do té desky z tohohle velmi vlastně hezkého a drahého materiálu vyřízne odpad třeba pro dřez, tak jim vznikají vlastně velké množství odřezků, které se v současnosti vozí na skládky. A my jsme vlastně navrhli takovou sérii produktů, které by se daly využít zase zpátky v těch kuchyních koupelnách a jsou to takové bytové doplňky, které vlastně se jako potom i vizuálně spojí třeba s nějakou tou právě deskou z toho materiálu Technistone. Takže naším tady ekodesignovým uvažováním v tomto projektu bylo tady jednak najít možné cesty, jak vlastně využít a znovu upotřebit tu odpadní surovinu, ale zároveň jsme i hledali způsob, jak ji vlastně opracovávat tak, aby to bylo energeticky co nejšetrnější, protože ono řezat do toho umělého kamene jako spotřebovává vlastně hodně energie, takže jsme hledali ty tvary tak, aby vlastně to bylo co jakoby nejúspornější v tomto hledisku. Takže tady třeba jenom u toho stolku zmíním, že tam vlastně tvarově a velikostně to vycházelo z toho limitu vlastně těch velikostí opravdu těch jako výřezů a maximálních, které ten výrobce jakoby má běžně, takže ten ekodesign je hodně o tom vlastně pracovat s těmi omezeními, které vznikají a u každého produktu jsou úplně, úplně jiné. Takže to nás jako baví, že to je vlastně taková neustálá jako výzva a většinou se to nedá pak zopakovat u nějakého dalšího produktu, takže se neustále jakoby posouváme a je to jako velmi pestré. Tady ještě ukázka, že se nemusí právě jednat jenom o produkty, které pak jdou jakoby do nějaké větší výroby, ale tady třeba Škoda Auto nás loni oslovila s takovým zadáním zajímavým vlastně zpracovat kancelářský odpad, papír konkrétně skartovaný a přetvořit ho na nějaké prémiové dárkové předměty, protože to jsou vlastně dvě výzvy, před kterými oni stáli. Jednak tam měli prostě hromady kancelářského odpadu a na druhé straně normálně vlastně každý rok jako nakupují ty dárkové předměty, takže oni to chtěli nějakým způsobem jako propojit a cílem bylo vlastně vymyslet produkt, který bude jednak teda dostatečně prémiový, protože to měli obdržet nějací jejich VIP vlastně ani ne klienti, myslím, že to bylo pro nějaké členy boardu Škodovky, takže vlastně ten odpad se opravdu musel stát jakoby produktem s přidanou hodnotou a nějakým jakoby celkem i nevšedním, tak aby je to zaujalo. A proto jsme se vlastně rozhodli jako nerecyklovat papír zpátky na papír, což jakoby asi nikoho vlastně v dnešní době už vůbec jako nezaujalo, ale využili jsme biotechnologii a konkrétně vlastně mycelium, které kořenovou vlastně strukturu a hub, která pomáhá vlastně propojit různé druhy biomasy, mimo jiné je to možné právě udělat i s papírem
A tím, jak to proroste v nějaké formě, tak vlastně vzniká 3D tvar a 3D produkt. A v našem případě my jsme se rozhodli vlastně navrhnout takové aromadifuzérky do aut, protože cílem bylo vlastně zase vymyslet ideální produkt, který najde uplatnění zpátky v autě, tak aby se to propojilo s nějak s tím brandem Škoda. Byly to takové malé difuzérky teda z micélia, které vlastně jakoby požeralo ten skartovaný papír. A pak tam byla ještě taková 3D tištěná komponenta, která vlastně umožňovala nasadit to do klimatizace v autě. A celkem to bylo v takovém jako setu ještě s esenciálním olejem, který si nakapete na to mycelium. A to byl vlastně i důvod, proč jsme to mycelium použili, protože ono má schopnost vlastně uvolňovat velmi účinně ty vůně. Takže vždycky se snažíme jakoby ty materiály nevybírat úplně samoučelně, ale snažit se jako potrhnout nějakou jejich zajímavou vlastnost, přidanou hodnotu, o které třeba ještě ani není tolik známo. Takže tolik o tento projekt. Se mi nedaří dostat dál. A já bych se na chvíli zastavila u projektu Roderal, kde vlastně bych chtěla ukázat, jak právě různé ty principy ekodesignu se dají jako spojit, protože to byl náš cíl za tímto projektem. Je to vlastně projekt, který jsme jako nedělali pro žádného klienta nebo zadavatele, ale dělali jsme si ho vlastně in-house my sami, tak abychom si vlastně vyzkoušeli, co všechno je možné v tom ekodesignu jako v dnešní době udělat. A inspiroval nás stavební demoliční odpad, což je vlastně i ta surovina na obrázku, kterého vzniká obrovské množství. A my jsme si jakoby představili takovou vizi budoucnosti, kdyby se dal vlastně recyklovat na nějaké interiérové prvky nebo na nějaké prvky, ze kterých bude možné vytvořit vlastně nábytek. A ideálně v budoucnu přímo v místě té demolice by se vlastně dal nadrtit, použít do betonu a vytvořit z něj nějaké vybavení té vlastně nové stavby. A takže tím se dostávám k jednomu principu, se kterým jsme chtěli pracovat, a to je právě nějaká jako on-site recyklace. Nemáme to, řeknu na rovinu, ještě v praxi vyzkoušeno, ale rádi bychom. Teď jednáme s několika developery, kteří by jako rádi na tom s námi spolupracovali, tak uvidíme, jestli to klapne nebo ne. Ale mělo by to být možné, každopádně technologicky. A vznikla vlastně taková stavebnice, dá se říct. Jako je to modulární systém, ale stavebnice asi je mnohem pochopitelnější pojem. A v podstatě jako velké Lego, ze kterého se dá postavit jako velká škála produktu. My jsme chtěli vlastně tomu přistupovat jinak, než je úplně jako běžné. Většinou designéři navrhnou nějakou jako kolekci nábytku, kolekci produktů. A tady to není jakoby nějak omezeno tím výčtem možných výstupů, možných produktů. Je to velmi otevřený systém, kde my vlastně přizýváme i ty třeba budoucí uživatele, aby se mohli na tom návrhu vlastně těch výstupů jako podílet. Což je princip co-designu a ten vlastně v tom eco-designu má docela významnou roli, protože jakmile se vlastně uživatel může nějak zapojit, nejenom třeba do návrhu, ale i do nějaké jako realizace nebo instalace toho výsledného produktu, tak je prokázáno, že se jako výrazně zvyšuje jeho emoční jako pouto k tomu produktu a tím pádem i udržitelnost následná, protože má jako tendenci o ten produkt lépe pečovat, lépe se o něj starat a déle si ho ponechat. To tvarosloví, které jsme nakonec vlastně zvolili, tak taky není úplně samoučelné a není to jako jenom na efekt, ale snažili jsme se najít tvary, které vlastně do sebe budou jakoby pasovat ve více směrech nebo z více stran, tak aby právě ten produkt se mohl zvětšovat do šířky, do výšky, všelijak. A zároveň, ale aby to mělo vždycky i nějakou možnost stát na zemi a aby to mohlo být nějaké jako rovné sezení, takže takhle vlastně jsme došli k tomuhle jako dost atypickému tvarosloví. Pardon, teda co jsem neřekla, jsou to tři základní typy těch modulů a k ním ještě máme různé komponenty, které umožňují třeba polstrování na sezení. Tady jsou nějaké naše první vizualizace, když jsme si právě představili, co by mohlo se z toho Ruderalu třeba sestavit. Můžou to být různé sedací prvky, různé třeba i květináče. Tady je třeba ukázka, jak by z toho mohl vypadat nějaký retail, nějaký vlastně obchod, kde by tam mohly prostě jednak akustické stěny, jednak nějaká dělící příčka a podobně. Ještě výhodou těch modulů je, že oni mají vlastně uvnitř otvory, takže tam se dá potom snadno do toho nainstalovat nějaká trubka a můžete z toho takhle vyvést nějakou třeba konstrukci ještě další, která už není z těch modulů samotných. No a od těch vizualizací, kterými jsme samozřejmě začínali, tak jsme se postupně posouvali i k
nějakému vývoji fyzického produktu a k výrobě a s tím nám pomáhala firma Cementum, což je náš vlastně hlavní partner a je to firma, která má velké know-how právě v oblasti recyklovaného betonu. Takže ti věděli, jak ten náš docela jako šílený tvar dostat do reality a jak vlastně pracovat s tím betonem tak, aby byl co nejodolnější a aby to celé prostě mohlo v reálu fungovat. A v tom betonu, který my používáme pro výrobu těch modulů, tak je většina vlastně přírodního kameniva nahrazena cihelným recyklátem. Takže cihlami prostě z těch demolic, které se nadrtí na poměrně jemnou frakci, tak abychom dosáhli těch detailů a těch vlastně hran, které tam máme. A v loňském roce, kdy jsme ten projekt vlastně odstartovali, tak jsme vlastně pracovali s tím betonem, který měl v sobě toto recyklované kamenivo. V letošním roce s cementem vlastně testujeme ještě verzi, kde i cement by byl vlastně z 50% nahrazen také vlastně druhotnou surovinou. Takže snažíme se jako pořád to posouvat někam dál. Beton jsme si vybrali hlavně proto, že je to prostě materiál velice jako trvanlivý, odolný. Tady ta verze betonu, kterou používáme, může být i v exteriéru, může na to pršet, může mrznout, nic tomu v zásadě jako nevadí. Takže to byl hlavní důvod a taky to, že vlastně právě s betonem je možné pracovat docela zajímavě i v nějakém decentralizovaném jako módu výroby, protože i vzhledem k tomu, kolik ty moduly váží, což je jako u toho největšího asi 9 kilo, tak jsme úplně nechtěli potom je přepravovat prostě na nějaké větší vzdálenosti, protože by to samozřejmě nebylo ani ekonomické, ani environmentálně jako smysluplné. Takže ta decentralizovaná výroba, kdyby se vlastně vyráběly přímo někde jakoby, nebo aspoň jako poblíž místa toho následného instalování, tak nám dává největší smysl. A obecně je to takový jako princip, se kterým se v ekodesignu dá zajímavě pracovat. Kromě teda té betonové verze, která, jak už jsem říkala, tak je jako odolná, ale samozřejmě velice těžká, tak jsme chtěli mít i nějakou naopak jako odlehčenou verzi. A tam jsme se spojili zase s Průšalabem, což je firma, která vlastně vyrábí jednak 3D tiskárny a filamenty do nich, ale zároveň ten jejich lab právě pomáhá i s vývojem různých inovativních řešení. Takže s nimi jsme 3D tiskli vlastně ty moduly z recyklovaného PETG filamentu a tím vznikla naopak opravdu jako lehoučká verze, se kterou můžete prostě žonglovat a váží to jako pár set gramů. Takže takový protipol toho betonu. Není to samozřejmě tak odolné jako ty betonové, ale pro nějaké třeba dočasné instalace, kde zase jako důležité právě, aby se to dalo třeba snadno jakoby přeskládat a často měnit ta konfigurace, tak je tahle verze vhodná. Tady ukázka, jak pak třeba z toho vypadá nějaká sedačka, nějaký produkt. Tady tu 3D tištěnou verzi jsme mimo jiné vyvinuli, protože nás loni oslovil pořadatel takové výstavy EcoSolidarity v New Yorku, která se tam pořádá v rámci design weeku New Yorkského. Chtěli, abychom tam prezentovali modul, ten náš modulární systém a my jsme si říkali, že tam jako nemůžeme právě jako letadlem přepravovat beton, tak jsme na základě toho vlastně vymysleli tady tu 3D tištěnou verzi. No a ráda bych navázala vlastně na tu předchozí prezentaci, kde byly zmíněny digitální produktové pasy, protože to je vlastně další věc, kterou se teďka zabýváme a kterou jsme vlastně do těch modulů chtěli zakomponovat. Už jenom proto, že vlastně je to právě produkt, který se skládá z vícero částí, z vícero materiálů, tak jsme chtěli, aby vlastně ten následný jako uživatel měl možnost dozvědět se vždycky, z čeho ten daný modul je složený, kde byl vyrobený, jaká je uhlíková stopa a co s ním má třeba udělat, když se rozbije. Protože právě ta modularita umožňuje snadnou opravu. Takže když se vám prostě rozbije jeden modul, tak samozřejmě nemusíte vyměnit celou labičku, vyměníte prostě ten jeden, tu jednu část. A proto je důležité, aby tam ty informace byly dostupné po celou dobu životnosti toho výrobku. A zatím se nám povedlo je začlenit do těch 3D tištěných, tam je to jako velmi snadný proces, ale vlastně u toho betonu už to teďka zkoušíme taky a neměl by to být jako žádný velký problém. Používáme vlastně technologii NFC, což je vypadá to jak taková malinká nálepka, kterou v podstatě buď teda zalijeme do toho betonu, anebo zatiskneme do toho 3D tištěného produktu a pak stačí vlastně jenom přiblížit smartphone, a vlastně vyběhne vám tam, i když vám vybíhají notifikace, tak vám tam vyběhne takové okénko, na které kliknete a na webu se vám otevře vlastně ten digitální pas.
Tady jenom taková jakoby ukázka, protože samozřejmě na tu jednu, na ten jeden slide se jako nevešel celý a nechtěla jsem zase úplně tady mít spoustu textu, který si stejně jako nepřečtete, ale když tak na našem webu je proklik na celý ten pas. My jsme vlastně na té realizaci těch pasů spolupracovali s Entity Systems, což je český startup, který právě vyvíjí vlastně ten systém za tím digitálním pasem, vlastně to prostředí, do kterého pak jenom ti výrobci budou vkládat ta svá data. Takže určitě jako dobré vědět, že už v Česku vlastně vznikají subjekty, které se tomuto věnují a které už jsou vlastně jako dopředu připraveny poskytnout tady tuhletu digitální infrastrukturu pro ty produktové pasy. Takže my jsme v podstatě ho jenom naplnili těmi našimi údaji. Máme tam informace o uhlíkové stopě toho modulu, o hmotnosti, jak jsem říkala, o tom vlastně materiálu, ze kterého to bylo vyrobeno, i jsou tam informace na konci životního cyklu, co by se mělo ideálně s tím modulem udělat, nebo kam je možné ho třeba navrátit. No a tady je ještě potom ukázka, co už teda z toho bylo realizováno. Tady jsme vlastně celkově jakoby prezentovali poprvé nebo spustili ten projekt v říjnu loňského roku na design bloku, takže takhle vypadala naše instalace na design bloku. Tam jsme si otestovali, že ty sedací prvky vydrží hodně, protože tam přišly jako tisíce návštěvníků a rádi se do toho všichni sedli, rádi jakoby zkoušeli, co to vydrží, takže to byla taková jako zatěžkávací zkouška. A pak jsme vlastně v rámci design bloku ještě realizovali takovou instalaci venkovní pro firmy Koncepty a Lasvit, kteří pořádali takový event a my jsme jim tam dělali vlastně takovou jakoby instalaci, která komunikovala určitou jako myšlenku kreativní a zároveň teda jsme použili ty moduly, které jsme tam jakoby z nich vystavili takové věže, že se to potom mohlo po skončení rozložit a používat jako znova. A pak jsme vlastně ještě prezentovali Ruderal na Bratislava Design Weeku, kde jsme zase sbírali další feedback a tady ukázka toho, co tam vlastně bylo sestaveno. Zase trošku jiné produkty. A to je ode mě vše, tak se budu těšit na nějaké dotazy případné. Děkuji moc. No, já taky děkuji. Velmi zajímavé je vidět, že když vlastně designér má i nějaká omezení, tak ta omezení ho spíš inspirují nebo nutí hledat nové cesty. A je to vlastně přínosné, myslím, pro všechny. Tady v tomhle případě si myslím, že výroba cementu je velmi energeticky náročná, uvolňuje značné množství CO2. Jestliže se daří ho recyklovat, tak je to opravdu velmi záslužné. Samozřejmě mám nějaké otázky, ale nechám si je na potom. Takže teďka by měl přijít na řadu Matěj Melecha z organizace, která se jmenuje Pábení. Vítám ho tady. Já jsem si zase vypsala, a to, co tady nemám, vypsala jsem si, že kromě toho, že tedy vyhrál soutěž, zvítězil v mezinárodní soutěži Best in Design, a to s kompasem udržitelného podnikání, tak ví spoustu věcí nejenom o human-centered design, ale society-centered design, environment-centered design a dokonce planet-centered design. Takže si myslím, že ten záběr je docela hodně široký. Tak Matěj, vítáme vás a budeme se těšit na prezentaci. Děkuji za představení a děkuji za pozvání. Dobrý den všem. Já rychle snad nazdílím obrazovku. Jenom mi prosím řekněte, jestli vidíte. Ano. Super. Tak. Pojďme se do toho rovnou pustit. Začnu tím, kde pracuji. Pracuji v designovém studiu Pábení, respektive říkáme si inovační studio, a to je z toho důvodu, že vlastně spolupracujeme s celou škálou různých organizací a těm pomáháme vlastně dělat věci, které do té doby dělat neuměli. U firem to znamená to, že jim pomáháme objevit nové trhy, u ziskovek to znamená, že učíme vydělávat, protože to je něco, co teďka stále víc a víc těch organizací řeší, kde vlastně brát peníze jinde než skrze granty. A v momentě, kdy spolupracujeme se státní správou, tak často je to o tom, že jim pomáháme vlastně s tím lépe umět spolupracovat. To znamená, součástí mojí práce je to, že chodím do mnoha různých organizací a mám možnost vlastně vidět to, jak fungují, v čem se ta jejich práce podobá, v čem se naopak mezi sebou ty jednotlivé sektory liší, a tím pádem mám vlastně jako takový přehled o tom, co kde řeší a jakým způsobem.
Zároveň vlastně, jestli je pábení něčím jako jiné oproti dalším podobným subjektům na trhu, tak je to vlastně silný důraz na téma udržitelnosti, kdy vlastně celé naše fungování je zarámované vizí toho, že chceme svou prací přispívat k tomu, aby Česko bylo bezpečným a důstojným místem pro život. Zároveň to slovo udržitelnost je dneska používané často v mnoha různých kontextech a nese sebou mnoho různých významů, každý mu rozumí trošku jinak. V našem případě je to už přes 3 roky vlastně donut model. Když jako se bavíme v pábení o udržitelnosti, tak vlastně to otázkou, nebo to odpovědí na otázku, co je udržitelnost, tak je pro nás vlastně donut model, který vlastně je výtvorem britské ekonomky Kate Raworth, a to, čím nám přijde atraktivní a proč vlastně se s ním snažíme pracovat, je to, že vlastně celou tu komplexitu udržitelnosti prezentuje skrze jednu poměrně přehlednou vizualizaci, to je jeden bod, a pak druhý, a ten je pro nás jako naprosto zásadní, velmi pěkně ukazuje, že udržitelnost není jenom o té ekologické rovině, ale že má i nějakou svoji sociální stránku, protože když se vlastně na ten model podíváme, tak to, jak funguje, je, že v tom vnitřním kruhu jsou vlastně zaznamenané kategorie, ve kterých jako společnost potřebujeme dosahovat určitého standardu, tak aby se dalo mluvit o tom, že žijeme nějakým způsobem důstojný a naplněný život. Ten vnější kruh naopak vlastně obsahuje kategorie environmentální a vlastně popisuje, co jsou ty oblasti, ve kterých nesmíme překračovat přirozenou schopnost planety obnovovat vlastně svoje zdroje. A proto se tomu vlastně říká donut, protože ten výsledný model má vlastně jako tvar toho, té americké koblihy. A vlastně říká to cílem udržitelnosti, toho, kam se vlastně všema tady těma aktivitama snažíme dostat, je stav, kdy budeme schopni globálně zajistit vlastně všem tenhle ten jako minimální životní standard, ale budeme schopni to dělat způsobem, který nepovede k překračování té jako přirozené kapacity země obnovovat se vlastně v těchto těch jako environmentálních oblastech. Takže to je pro nás vlastně jako ten jako rámec, ve kterém přemýšlíme, ve kterém se pohybujeme. Ale potom se to vlastně jako potkává s realitou českého trhu a jak říkám, my vlastně už se snažíme s tímhle s tím modelem pracovat přes 3 roky, to znamená ta jako situace, ve které jsme začínali, byla naštěstí vlastně v nějakým způsobem horší, než je dneska, ten jako posun tam je a jsme za ní rádi, ale v nějakém ohledu vlastně spousta těch nešvarů, které jsme vnímali tehdy, přetrvává do dneška. Jak jsem na začátku zmiňoval, jako podstatou naší práce je, že spolupracujeme s různými organizacemi a zároveň pokud vlastně pro nás je v tom fungování důležité téma udržitelnosti, tak jako ten ideální klient pro nás je organizace, která chce řešit téma udržitelnosti a ideálně ho chce řešit i jinak než snižování své uhlíkové stopy. Čímž říkám, že snižování uhlíkové stopy není důležité, jenom tím chci říct, že to není práce, která je pro nás zajímavá, tu rádi přenecháme jiným. To znamená, když jsme s tím modelem začali pracovat a řešili jsme, jak vlastně s tím modelem pracovat i v našich zakázkách, tak jsme vlastně se pohybovali v prostředí, kde obecně mezi firmami byl extrémně nízký zájem o to téma udržitelnosti. Drtivá většina firm ho neřešila vůbec, začínali ho tenkrát řešit především korporace a to z toho důvodu, že byly vlastně první na ráně, co se týče nějakého jako regulování jejich fungování. Pomalu se blížil vlastně moment, kdy byli jako přinuceni vykazovat vlastně nefinanční reporting. Zároveň tou dobou vlastně, pokud se nějaká organizace rozhodla, že se chce v tom světě udržitelnosti zorientovat, ale lépe porozumět, co to vlastně znamená pro její situaci, tak čelila situaci, kdy na jedné straně byly dostupné nějaké jako frameworky, které ale byly extrémně obecné nebo jako příliš abstraktní na to, aby se daly prakticky použít na úrovni jedné organizace. Typicky to bylo SDGs, Sustainable Development Goals, nevím, jak se teďka překládá do češtiny. Takže na jedné straně velmi obecné a abstraktní frameworky, na druhé straně to zase byly potom už velmi detailní a promyšlené a na jako podrobných datech závislé metodiky typu B Corp, které vlastně ale pokud jako ta firma chtěla využít, tak to znamenalo, že od začátku musela být připravena
zainvestovat do toho tématu poměrně jako nemalé finanční, časové a další prostředky, což v momentě, kdy drtivá většina firm o to téma vlastně nejevila zájem, tak byla taková jako výsada těch nejmotivovanějších pionýrů. A poslední věc, která pro nás byla důležitá, a to je třeba jeden z těch nešvarů, který přetrvává do dneška, to téma udržitelnosti je vnímané poměrně reduktivně, často se redukuje úplně na pouhé snižování emisí, někdy je to rozšířeno o pár dalších oblastí, ale většinou se to jako bezpečně drží v té oblasti environmentální, což, jak říkám, je jako důležité řešit, ale aspoň jako z našeho pohledu to jako není celý obrázek. Tím, že jsme vlastně jako takhle pochopili, že jako to je ta situace, ve které se nacházíme, tak jsme vlastně řešili dvě otázky. Jednak, jak do naší práce dostat ten donut model a zároveň, jak vlastně využít právě toho, že tady existuje nějaká jako propast mezi na jedné straně abstraktníma a obecnýma frameworkama, které vlastně sice jako nevyžadují příliš velké investice, ale zároveň té firmy nic moc neřeknou. A na druhé straně je tady jako už jako celá řada detailních, ale jako velmi nákladných a tím pádem jako vysokoprahových frameworků. Tak jak se vlastně jako s tím naším jako donut modelem, ne naším, ale jako by s tím donut modelem dostat vlastně do nějakého jako středního bodu, kdy budeme schopni vlastně zachovat jako nízkoprahovost toho nástroje, tak aby byl jako snadno přístupný a nevyžadovalo od té firmy žádné velké investice a žádné velké odhodlání, ale zároveň zprostředkovával vlastně nějaké jako podrobnější informace, které budou více reagovat na specifický kontext jednotlivých organizací. To, co jsme teda nakonec udělali, je, že jsme, nebo vymysleli jsme vlastně a přivytvořili jsme aktivitu, které říkáme Kompas udržitelného podnikání. Je to teda primárně vzdělávací aktivita určená zejména pro firmy, dá se použít i v jiných organizacích, ale může to vést tomu, že tam některé ty části nemusí být až tak relevantní. To, co je velká výhoda té věci, je, že provedení celé té aktivity trvá 2 hodiny a nevyžaduje žádnou přípravu předem, což byl vlastně pro nás jako 2 důležité faktory, kterými jsme se snažili naplnit tu ambici nízkoprahovosti, protože jsme jako věděli, že v momentě, kdy to nebude vyžadovat přípravu a bude to trvat do 2 hodin, tak je jako relativně vysoká šance, že ty firmy budou ochotné na to kývnout. A zároveň poslední důležitá věc, je to aktivita určená pro malou skupinu 4 až 8 lidí. Ideálně by to měly být lidé, kteří vlastně vidí do různých částí té firmy a mají na starosti různé vlastně jako agendy. Může to být někdo z HR, může to být někdo z obchodu, může to být někdo z výroby a podobně. Idea té myšlenky nebo idea té aktivity je vlastně do jedné místnosti k jednomu stolu dostat vlastně lidi napříč tou firmou a vést je k tomu, aby se o tématu udržitelnosti v kontextu jejich organizace mohli bavit. Ta aktivita stojí na 2 nějakých jako podkladech, které jsme vlastně zkombinovali a na základě kterých jsme vytvořili tu samotnou aktivitu. Jednak je to český donut model, což je vlastně aktivita, která se dělá paralelně se vznikem Kompasu udržitelného podnikání, taky pod vlastně hlavičkou Bábení. Spočívalo to v tom, že zatímco já jsem s několika dobrovolníky přemýšlel nad tím, jak uchopit tu vzdělávací aktivitu, tak kolega Marek Mencel shromáždil vlastně skupinu asi 21 expertů a expertek z akademické sféry, případně vlastně z neziskovek, kteří společně vlastně promýšleli to, jak ten globální obecný model trošku jako přiblížit českému kontextu, tak aby byl vlastně jako lépe představitelné, co jsou teda v kontextu České republiky ty největší výzvy a co jsou nějaké jako oblasti, na které je třeba vlastně jako dávat pozor, které jsou specifické pro Českou republiku. Protože v tom původním globálním modelu je například jako doména, která se týká okyselování oceánů, což je super důležité téma, ale pro kontext České republiky už je to jako hodně vlastně jako vzdálené téma. To znamená, v tom českém modelu místo toho vlastně jako figuruje téma lesů, které v tom globálním modelu vůbec není zohledněno, ale v tom jakoby českém kontextu je extrémně důležité. Takže
Na jedné straně tady máme tenhle ten model. Kdyby vás zajímalo víc o tady tom samotném modelu, tak můžete jít na náš blog na medium.com/pábení, kde je vlastně článek, ve kterým je vznik té věci popsaný, a zároveň tam najdete i odkaz na PDF, kde je detailní popis toho modelu, co ty jednotlivé domény znamenají, jaké indikátory se tam dají sledovat. Jenom ještě doplním, nejedná se o neprůstřelnou věc. Inspirovali jsme se něčím podobným, co vzniklo ve Velké Británii, ale tam to opravdu byl jako velký výzkumný projekt, na kterém participovala celá řada odborníků a měli na to jako nějaký jako reálný rozpočet. Tohle to bylo opravdu jako zejména dobrovolnická činnost, to znamená, jsou to spíš jako nějaké expertní odhady a nějaká jako syntéza dostupných dat, než jako nějaký jako úplně pečlivě jako vyfutrovaný podklad. Někdy bychom se tam chtěli dostat, ale zatím jsme neměli úplně jako prostředky na to, to tímto způsobem posunout. Každopádně pro nějakou základní představu to úplně stačí. Tak, takže tohle je jeden z podkladů, který je naprosto zásadní pro tu aktivitu kompasu udržitelného podnikání. Druhý podklad, který je proto důležitý, je benchmark Future Fit Business, který vlastně popisuje několik různých oblastí a k tím oblastem stanovuje vlastně nějaké jako indikátory, které říkají organizace, která se dá označit za dlouhodobě udržitelnou ze všech těch jako možných hledisek, tak tohle to jsou nějaké jako věci, které musí vlastně v jejím fungování být zohledněno a musí vlastně jako být pravda, abychom mohli říct, že teda skutečně udržitelná je. Je to velmi podrobný podklad, je to volně dostupné, kdyby vás to zajímalo víc, tak tady je adresa. Je tam vlastně ke každé té kategorii detailně rozepsáno, jakým způsobem byly ty jednotlivé oblasti vybírány, jak se docházelo k nějakým těm indikátorům a podobně. Zároveň tam je i vlastně podklad, který dává ty jednotlivé oblasti do souvislosti právě s SDGs. Je to tedy vlastně jako benchmark, který umožňuje propojit tu jako globální rovinu udržitelnosti s tou vlastně rovinou té individuální organizace. A to, co my jsme udělali, je, že jsme vlastně ten český donut model propojili právě s tímhle s tím Future Fit Business benchmarkem a na základě toho jsme vlastně sformulovali 22 otázek a k těm otázkám vždycky sadu nějakých jako možných odpovědí. Část otázek se zaměřuje na tu environmentální oblast, část otázek se zaměřuje na tu sociální oblast a ta aktivita potom funguje vlastně tak, že se sejde ta skupina lidí z té jedné firmy. Nejprve jim vlastně člověk, který tu aktivitu moderuje, představí ten jako širší kontext a potom vlastně společně ta skupina prochází těch 22 otázek a u každé se vždycky zastaví, poslechnou si, ta skupina si poslechne otázku, poslechne si, jaké jsou možné odpovědi, zároveň vlastně zjistí nějaké jako doplňující informace, které dávají vlastně to téma do souvislostí nějakých širších a zároveň vlastně jako zaznívají často i nějaké jako statistiky a zdůvodnění, proč je vlastně třeba to téma důležité a jak se vlastně nějaká možná jako řešení vážou právě na ten širší kontext. A potom vlastně každý z té skupiny má možnost vlastně jako vybrat si z těch odpovědí tu, která vlastně podle nich nejlépe popisuje realitu té jejich firmy v tu danou chvíli, kdy se ta aktivita děje. Čímž nejprve vlastně jako vzniká dobrý přehled o tom, jak moc se vlastně jako pohled na to téma liší mezi těmi jednotlivými lidmi a pak následně v nějaké jako debatě se pomalu jako přispívá k tomu, aby vznikla nějaká sdílená představa toho, co to vlastně udržitelnost v kontextu té dané firmy znamená. Postupně vlastně ta skupina tady prochází těmi jednotlivými otázkami a vždycky podle toho, jakou odpověď u té dané otázky zvolí, tak vlastně získává jakoby body, které se na konci sečtou a na základě kterých vlastně vznikne takováhle vizualizace. Je to nějaký příklad toho, jak třeba ta vizualizace na konci může vypadat, kdy vlastně v každé té doméně je škála o 3 stupních a podle vlastně těch jako bodů ta organizace vlastně buď to jakoby získá pozici mimo, na hraně nebo uvnitř toho donatu. A to, co vlastně tady ta vizualizace říká, tam, kde vychází vlastně ta organizace mimo ty jednotlivé domény, tam, kde jsou teďka ty červené puntíky, tak to jsou oblasti, ve kterých je vysoká pravděpodobnost, že fungování té organizace způsobuje nějaký jako velký negativní dopad.
To znamená, tenhle ta vizualizace říká, co jsou nějaké jako oblasti, na které by se ta firma měla primárně zaměřit a ve kterých by měla vlastně jako si nazbírat nějaká podrobnější data, aby buď to zjistila, v čem přesně vlastně jako spočívá ten negativní dopad, nebo aby se jako ujistila, že ten dopad tam není, že to byla nějaká, řekněme, jako falešný signál. Výhody teda, co tady ta aktivita dělá, jak jsem zmiňoval, je to primárně vzdělávací aktivita, je to o tom těm lidem vlastně dostat co nejvíc informací, ukázat jim celou tu šíři témat, která se s tématem udržitelnosti váží a vlastně ukázat jim na ty souvislosti mezi tou individuální úrovní té jedné firmy a tím jako globálním širším kontextem. Zároveň díky těm odpovědím, které jsou ke každé té otázce přiřazené, tak vlastně rovnou ti lidé získávají nějakou inspiraci toho, co jsou nějaká možná opatření, která lze vlastně v těch jednotlivých oblastech implementovat, tak aby se postupně ta celková jako situace té firmy zlepšovala. A zároveň právě díky té závěrečné vizualizaci to funguje i jako nějaká prioritizace a jako ujasnění si toho, co jsou nějaká klíčová témata, na která by se ta daná organizace měla zaměřit. Ta aktivita je volně dostupná, respektive všechny ty podklady, které jsou k tomu vytvořené, tak jsou volně dostupné. Stačí se zúčastnit online školení, kde vlastně představujeme, jaké všechny podklady pro to zrealizování té aktivity jsou třeba, jak přesně ta aktivita funguje, jak se na ní připravit, jak tím tu skupinu provázet. Pokud byste měli zájem, tak nejbližší možnost se zúčastnit tady toho zaškolení máte v úterý 4.6. od 10 hodin. Jedno takovéhle školení probíhalo shodou okolností dneska dopoledne, tak to už bohužel nestihnete, ale ten další termín je tedy naplánován na 4.6. Kdyby vás to zajímalo, tak tady na slajdu vidíte odkaz, který vás dovede na stránku na Eventbrite, kde si rovnou můžete vlastně zaregistrovat své místo. Účast je samozřejmě bezplatná. A zároveň, kdyby vás zajímalo ještě trošku jako ve větším detailu, o čem ten kompas udržitelného podnikání je, tak více informací, když tak najdete na našem webu pabin.cz/kompas udržitelného podnikání. Tak a to je z mé strany teďka všechno. Vlastně ten podnik získá nějakou jako mapu udržitelnosti, jak sám funguje. Nebo je to obojí teda samozřejmě, ale... Jo, ano, v zásadě je to jako základní zmapování, které umožňuje ukázat, jak moc blízko nebo daleko je daný podnik od toho, aby si mohl říkat udržitelný. Tak to je skvělý. My jsme teďka na naší univerzitě vlastně taky máme novou manažerku udržitelnosti a vlastně mapuje se ta situace po všech stránkách, takže si myslím, že určitě bude prospěšné se nějakého toho zaškolení zúčastnit. Ta spolupráce vlastně s poradenskými firmami je pro univerzity docela klíčová, protože si myslím, že v některých ohledech jsou dál než my akademici. Takže to asi zase nechám na diskuzi. Teď jsme měli takový trošku strach, že jsme ztratili prezentaci pana Mrkvici, ale všechno se našlo, takže je to všechno v pořádku. Tomáš Mrkvica založil, nebo je hlavním cirkulárního centra Jaroměř. Já jsem do té prezentace měla možnost nahlédnout a dělalo to na mě ohromný dojem, takže se na to velice těším. A mimo jiné, myslela jsem si, že tedy hlavně, ale mimo jiné slouží regionálním školám pro pravidelné vzdělávání, ale i dalším aktérům. Čili ta vzdělávací dimenze je docela důležitá, na to pak navážu, ale zatím teda máte slovo. Dobře, děkuju. A ještě, není to úplně začátek, tak nevím. Na začátek. Já se teda jen v rychlosti představím a děkuji teda za pozvání tady, a děkuji i za ostatní vlastně za představení, takže
Já se zase trošku odbočím malinko, ale teda začnu takhle. Já se teda jmenuji Tomáš Mrkvica a jo, na druhou stranu. Jsem z malé jihomoravské vesničky Uherčice. Rád bych právě se takhle představil i vlastně, aby bylo trošku znát vlastně, jaká je moje cesta. A zatím nevím, kam ještě kráčím, co se umí. Pracoval jsem chvíli v Brně i 2 roky v reklamních agenturách. Ty reklamní agentury mě docela provázely asi 12 let. Pak jsem vlastně ještě v Praze strávil 2 roky, taky vlastně v roce 2000, od roku 2008 do roku 2010, kde jsem opět pracoval v reklamních agenturách. A pak vlastně po přesunu do Hradce Králové, kde jsem strávil 10 let, jsem založil značku Idea Face, kde jsem se věnoval nábytku z vodovodní, vlastně výrobě nábytku z vodovodních trubek, který vlastně teďkom při větším důrazu na tu udržitelnost se vlastně stává udržitelným nábytkem, ale zároveň i modulárním, protože je spojený pomocí závitů, takže je možný ty trubky po konci své životnosti vlastně rozšroubovat a zase z nich složit něco jiného, nebo i ty díly prostě dát, jsou vlastně nestrácejí vůbec nic na hodnotě, na funkčnosti, protože s nima nedá dál pracovat. Takže určitě na tom konceptu budeme dál pracovat. Díky vlastně možnosti a díky podnikání vlastně jsem se dostal do pevnosti Josefov. A vlastně tady je vidět letecký pohled na pevnost. A mě ta pevnost uchvátila takovým způsobem, že jsem se tam i přestěhoval, takže já tam bydlím. A vlastně už tam působím 6 let, takže jsem měl možnost poznat spoustu lidí, kteří tam třeba žijou celý život a zapojit se do jejich činnosti. Působím tam v umělecké kolonii Bastion 4, která má teď už 40 členů a je to vlastně hnedka tady ten jižní cíp, který je nejvíc jako dolů, tak tam vlastně máme teďkom tuhletu dílnu a vlastně díky působení v umělecké kolonii a víc větším vlastně tlaku těch umělců, i kteří vlastně tam i už v té době recyklovali a recyklují, tak jsem se dostal k výrobě z odpadu. A založili jsme takhle s kolegou značku Waste Face tím, že prostě budeme upcyklovat ve velkým, dělat věci na zakázku, ale bohužel nám do toho vstoupila válka. Vlastně poptávka po našich produktech sklesla o 90% a my jsme skončili na pracovním úřadě oba. Takže vlastně tady prostě byla stopka velká a to mě přimělo začít přemýšlet jinak a vlastně já jsem se k té upcyklace úplně nechtěl vzdávat, ale zároveň nebylo možnost to nějak pokračovat sám na sebe. A dostal jsem se takhle při organizaci prvního našeho upcyklačního festivalu na článek, který zmiňoval profesi upcyklátor, která mě vlastně strašně moc zaujalo. Rok 2030 je velice blízko a vlastně v současnosti neexistuje žádná možnost vzdělávat se v té práci s tím odpadem. To mě strašně moc motivovalo k tomu, abych vlastně začal pracovat na té myšlence vytvoření nějakého centra, kde bychom se mohli v tom vzdělávat a rozvíjet v té práci s odpadem. A tady ještě malá odbočka, vlastně teď jsem od roku 23 součástí prvního ročníku komunitní akademie na nadace VIA, kde se vlastně učíme pracovat s komunitou a zapojovat inkluzivně veřejnost. Přeskakuje samo. A tady už se dostávám teda vlastně k cirkulárnímu centru, který jsme vlastně ve spolupráci s dalšími lidmi založili v Jaroměři, respektive v pevnosti Josefov. A díky především podpoře od Ministerstva kultury na kreativní vzdělávání máme možnost to rozvíjet takhle dál. A tady už jsou nějaké naše vize, které vlastně chceme podpořit tím cirkulárním centrem. A myslím si, že jsou vám ty vlastně možno, ty cíle určitě hodně blízký a je to asi to, o čem tady se dneska, teda automaticky, a o čem se tady budeme dneska ještě společně bavit. A rádi bychom, cirkulární centrum je vlastně takový muster center, který by měly být za mě asi v každém kraji postupně a kde by vlastně mělo být se centralizovat ta možnost propojit se, vzdělávat se v těch udržitelných věcech, kulturně podporovat tu udržitelnost různýma přednáškama, festivalama. Vlastně mělo by takový centrum inovací a vzdělávání. A my teda teď máme možnost pevnosti Josefov takový centrum budovat
Tady ještě jenom ukázka vlastně, kde ta Jaroměř se vlastně nachází. Od Hradce Králové kousek to je. A je to 2 hodiny vlakem z Prahy. Občas jezdí i přímý vlak, kde se dá dojet k nám. A tady je vlastně prostor, objekt, který teď je to asi týden stará vlastně zpráva, že bychom měli dostat k užívání velký areál korunních hradeb. Je to 20 000 metrů čtverečních, který bychom chtěli postupně naplnit cirkulární ekonomikou. Tam ještě potom vidět ten červený puntík, je to fakt asi 15 minut pěšky od nádraží. No. Vlastně takže teď vlastně na tom projektu už spolupracujeme s Královéhradeckým krajem, s městem Jaroměř, že jsme do toho zapojili už celkem hodně stakeholderů, kteří tu naši myšlenku hodně podporují. A vlastně ta pevnost Josefov je teď pořád taková hodně, hodně zanedbaná. Co se týče turistů, je tam opravdu, je to takový trošku město duchů. A já si myslím, že by se nám mohlo podařit tím projektem i to vlastně to město a i tu Jaroměř, i to pevnost Josefov, to už tam přilákat trochu jinou cílovou skupinu a hodně to oživit. My vlastně díky spolupráci vlastně se studentama vysokých škol, především výtvarných, tam děláme nějaký sympózy a už tam vlastně vytváříme nějaký kulturní provoz, který tam je strašně žádoucí, zatím tam chybí. Tady už je vlastně, jsou fotky toho prostoru, jak to tam teď vypadá. A momentálně tam je jenom brakoviště, jinak se ten prostor je to jako jeden velký brownfield, kde se vlastně nic pořádně neděje. Ty prostory, tady třeba ta čtvrtá fotka, tam je ten prostor, ten objekt je prázdný, bez využití. A je tam je opravdu velký potenciál, jak s tím prostorem dál pracovat. Tam je ta dlouhá budova s těma velkýma vratama, tak vlastně nějaký budoucí tam by měly vzniknout nějaký dílny, ať už je experimentální recyklační dílna nebo další vlastně truhlářská zámečnická, kde chceme pomocí takového startovacího programu pro studenty střední řemeslné školy vytvořit možnosti, jak se dále rozvíjet v práci s materiálama. A tady už koncept náš nějaký první materiálové banky. Teď jsou tam především materiály z domácností, ale už teď prostřednictvím Ciri, který vlastně tady měla být taky paní Říhová, prostřednictvím Ciri oslovujeme firmy regionální s tím, aby nám věnovali maximálně 2, pokud by to měl být nějaký vlastně menší drobný materiál, maximálně 2 bedny materiálu, abychom vytvořili takový fyzický cirkl regionálně dostupného odpadu a rádi bychom ho vlastně měli taková vzorkovna materiálu, který je regionálně dostupný, aby měli možnost si tam navštívit například firmy nebo drobní řemeslníci, kteří hledají třeba alternativy k vlastním primárním materiálům, aby si tam mohli už podívat, které jsou regionálně dostupný a třeba tam přímo najít materiál, který by se dal využít, nebo rádi bychom právě centralizovali tu, vychovali si vlastní profesionály, kteří už trošku budou vědět, jak s tím materiálem pracovat, jak ho třeba recyklovat, nebo co z něho by se dalo vyrobit, tak aby jsme mohli už těm firmám poskytnout nějaký základ k dalšímu vývoji, potom další práci. Bychom rádi takhle podpořili tu cirkularitu. A jenom vlastně ten zpracovatelský průmysl produkuje skoro 6 milionů tun odpadu ročně, z toho 1 milion tun se vozí na skládku, tak je tam opravdu velký potenciál ještě jak s tím pracovat. Tady už vlastně my se nesoustříme nejenom na to vzdělávání, ale vlastně organizujeme různý festivaly, opravdu se hodně soustříme na tu osvětu, jak tu cirkulární ekonomiku a to téma dostat hodně mezi lidi, že vlastně do toho vytváříme jako komunitu lidí, která tím žije a je to takový hodně srdcový téma pro nás, s tím se vlastně rozšiřujeme a máme s tím dál větší dopad. A tady vlastně ještě seznam věcí, na které se soustředujeme. Jsou to vzdělávací programy pro školy, které jsou teď naše primární věc, kterou se nejvíc jako děláme. Zaměřujeme se na studentský stáž, vždycky doprovod každého festivalu je studentská stáž, kde se pracuje s tím materiálem a pak se to na veřejnosti na tom festivalu představuje. Vlastně teď rozjíždíme zájmový dílny, takže máme tam teď hudební dílnu, kde vlastně s dětma z dostupných materiálů vyrábíme hudební nástroje a zároveň se tam můžou vlastně na ně i hrát. Vytváříme nějakou kapelu, nějaký hudební těleso, kde vlastně se hraje na ty recyklované nástroje.
To vás teda ještě odbočím, zítra v pořadu Sama doma budou kluci z ty hudební dílny představovat ty hudební nástroje, takže to je trošku jako doporučuji se na to podívat, oni jsou hrozně super, že se s nima pracuje. A plánujeme startovací dílny, jenom vlastně v Jaroměři funguje už přes skoro 100 let střední řemeslná škola, která má tam vlastně i inter, kde je 70 studentů, kteří tam vlastně bydlí přes týden a nemají po škole vlastně žádnou možnost se dál rozvíjet v tom řemesle. Tak bychom právě pro ně rádi vytvořili v tom prostoru ty dílny, aby mohli zájmově potom po té škole chodit a dostupnou tu materiálovou banku, takže vlastně toho materiálu hromada na sběrný dvůr je plný dřeva pro truhláře nebo plný železa pro zámečníky a ty kluci s tím rádi pracují s tím materiálem. Takže tam chceme vlastně pro ně vytvořit takový prostor pro to rozvíjení a zároveň třeba i pro ty absolventy, co jsou šikovní, co je bude bavit vlastně s tím materiálem pracovat, tak aby měli možnost dál se v tom rozvíjet. A coworkingový centrum určitě bychom rádi otevřeli v tom prostoru kavárnu. Program pro startupy, tady je ten vlastně startupový program, který teď jsme vlastně vymysleli v lednu, ale vlastně už je do toho zapojení 7 projektů, jeden z nich je teda vlastně ten náš. My vlastně se zjistili, že by se vlastně to dalo hezky propojit, je to takový tým už 12 lidí, kde bychom vlastně společně se chtěli posouvat. To cirkulární centrum by je mělo podporovat především marketingově a by o nich bylo víc slyšet, protože to jsou všechno lidi, kteří chtějí pracovat s udržitelnýma materiálama nebo recyklovat a cyklovat ty, co už vlastně jsou na konci své životnosti. Ten objekt je obrovský, takže jsme pořád otevření možnostem spolupráce další. Určitě bychom to rádi naplnili, ten prostor, přesně těmahle nadšenýma lidma, kteří chtějí tu naši planetu zachovat co nejdéle držitelnou. A tady jen pár fotek vlastně z toho našeho provozu, jak to u nás vypadá, když se něco děje. Byl bych rád, kdyby jsme potom to cirkulární centrum postupně naplnili opravdu tak, že by se tam ty aktivity děli každý den. Takhle, to bylo skvělý. Tady je vlastně video od kluků z hudební dílny. Je to pozvánka na seminář pro lektory pedagogy. Jestli by se to dalo, mám si to spustím tady. Jestli se to dalo pustit, je to minutka. Jsem se navšimla. Kluci budou teda zítra pořadu Sama doma, takže doporučuji hodně, hodně srdcaři. To bude, tady jenom vlastně jenom pár lidí, kteří jsou toho zapojení, nevešli se tam všichni, ale pořád teď vlastně i s tím novým prostorem, který bychom měli, kam bychom se měli v květnu stěhovat, tak se zapojí čím dál víc lidí. Takže jsem rád za jejich podporu. Na začátku jsem stál sám a vlastně postupně se to nabaluje, takže to fakt hodně zajímavý. A tady vlastně během 2 let, co se tomu projektu věnuju, tak jako mým největším a vlastně zájmem a je propojování se s dalšíma lidma. A o tom vlastně i ta cirkulární ekonomika je a je to jedna z hodnot Evropské unie, která jakoby prosazuje, aby se hodně spolupracovalo, aby se vlastně zavádění těch cirkulárních principů dalo dělat jako co nejefektivněji, to znamená se opravdu propojovat s těma organizacemi a institucemi, které se tím zabývají, aby společně se podílet na organizování různých přesně třeba těch seminářů, těch diskuzí nebo dalších projektů, i vzdělávacích, tak abychom se mohli v tom posouvat společně. To si myslím, že je strašně důležitý. Tak to jen takhle vlastně. A
Příklad dobrý praxe pro nás je kampus Jiberecka. To bychom chtěli udělat právě v té vlastně takový malý kampus, kde by se přesně tyhle všechny aktivity děly. A pro ty dílny tam určitě právě bude mnohem víc prostoru. I pro tu materiálovou banku. My u nás kluci už byli na workshopu v rámci festivalu v Reci akci z té cirkulární dílny a právě obdivovali ty naše prostory, jsou hrozně záviděli vlastně. A tady potom výčet našich kulturních akcí, které na tenhle rok chystáme. A už teď koncem května v tom prostoru Kolních hrady by měl proběhnout festival na, zaměřený na recyklaci kol, protože ty kola vnímám jako, jak jsou složený z těch mnoha dílů, tak jsou v podstatě nerecyklovatelný, takže tam je opravdu potřeba ty kola co nejvíc udržet v oběhu a co nejvíce pořád opravovat, recyklovat a pořád je točit. A vlastně i po 80 letech v provozu jsou pořád v podstatě vyměníte rávky, vyměníte pár dílů, ale ten rám je pořád v pořádku a dá se to pořád vlastně využívat. Takže na to chceme otevřít tohle téma tím festivalem a víc se na to zaměřit. Určitě bude i nějaká s paní Lajzda Josefovem, budeme tam zpřístupňovat nějaký areály, které jsou pro turisty běžně nedostupné, aby to bylo víc zajímavé, aby ten festival naplnil lidma. A cirkulární sympozium, mám pozvaný studenty z Vysoké školy výtvarných umění z Bratislavy, přijedou teď už na 14 dní a rád bych se zavolil právě na tu udržitelnost v kultuře, protože ten kulturní sektor produkuje celkem hodně odpadu a to je už od začátku kreativní odpad, už byl vlastně kreativní nějakým způsobem zpracovaný, takže možnost ho dál jako využít, tak tam si otevřít to téma a rád bych potom udělal vlastně nějakou panelovou diskuzi a víc o tom, aby se o tom začalo víc mluvit. A teď jsem vlastně zaznamenal, že IDU vytvořila newsletter zaměřený na udržitelnou kulturu a přesně o tomhle tam teď bude pravidelně psát, tak doporučuji se zapsat k odběru. A festival Reci akci už organizujeme teď třetí ročník a nově se nám do toho zapojili vlastně střední škola řemeslná, s kterou bychom chtěli víc začít spolupracovat a Východočeský muzeum, který by v Korunních Hradbách měl taky vytvořit nějaký interaktivní muzeum. A tak vlastně s nima budeme organizovat ten festival a když se chcem zaměřit na ty udržitelné řemesla, jako jsou třeba ty umělecký kováři, umělečtí keramici, truhláři, čalouníci, to jsou všechno vlastně obory, které ta střední řemeslná škola má, tak bychom rádi otevřeli tu možnost vlastně se zapojit a propagovat ty řemesla, které teď jsou jako pracují spíš s těma primárníma produktama, vlastně nakupují ten materiál novej, tak bychom je rádi trošičku pootočili na tu udržitelnost a víc tu školu jako využili, když už je v tom místě, tak víc ji využili, nebo aspoň oslovili ty studenty, kteří by se do toho s námi šli, aby se zaměřili na tu udržitelnost. A pak diskuze s ekodesignérem, to vlastně bych rád otevřel od září. Rád bych do toho zapojil právě nejen ty studenty z té střední řemeslné školy, ale právě i třeba firmy. Teď jsme začali spolupracovat s Hospodářskou komorou Královského kraje a chystáme už teď v dubnu první seminář pro drobné řemeslníky a pro menší firmy, právě abychom je informovali o těch legislativních změnách, které se třeba chystají a o těch možnostech, jak by se v tom mohli najít nějakou možnost vydělávat podnikání. Tak rádi bychom už takhle začali pravidelně pro ně organizovat semináře a přinášet ty novinky nebo možnosti, jak se zapojit do toho i našeho provozu. A to je vlastně za mě všechno. Děkuju za pozornost a s tím prostorem vítáme každého, kdo by se chtěl aktivně zapojit. Děkuju. Skvělý. Díky moc, velmi zajímavý. Vidím, že v Silicon Valley má každý vynálezce svou malou garáž, vy máte celý pevnost Josefov, takže doufám, že to bude pokračovat tímhletím způsobem. Jsou v tom fakt všechny principy udržitelnosti, je tam to sociální, to propojování aktérů, jako myslím si, že je to dobrá cesta a navíc učňovské školství a přitom vlastně učňovské školství je vlastně brána k té udržitelnosti. Tam by měli vznikat prostě lidi, kteří, nebo teda vychovávat se lidi, kteří mají zájem o to založit drobný podnik a my jsme byli, Jirko, v Holandsku, viď? A tam to prostě běží po této linii. Ty malé podniky mají velkou prestiž, to znamená, že to studium nebo prostě
docházka do těchto těch jako škol je taky prestižní a oni tam vlastně tu udržitelnost dělají prakticky rovnou na místě. Takže to je velmi, velmi přínosné. Tak, teďka je mojí povinností uvést i svoji prezentaci. Já jsem vlastně byla tak okrajově zapojená do velkého projektu výzkumného, nebo je to projekt aplikovaného výzkumu Centrum environmentálního výzkumu odpadové a oběhové hospodářství, což je velký projekt, kde je spousta právě organizací zapojených a my jako Centrum pro životní prostředí máme téma ekodesign ve vzdělávání a vzdělávání je zase moje jako doména, takže jak už jsem říkala, zabýváme se vzděláváním pro udržitelnou výrobu a spotřebu tadyhle zase ještě připomenu cíl udržitelného rozvoje. A vlastně to, co mě na tom zajímá, na tom tématu, že ta společnost prochází velkou společenskou změnou. Některé změny se dějí tedy v podstatě jako na základě různých těch rizik, takže je nemůžeme ovlivnit, ale musíme na ně být připraveni a na druhou stranu nějaké změny musíme předjímat a ty změny prostě běží po různých liniích, od politické linie přes to, že teda jednotlivec může způsobit nebo strhnout svým příkladem, to jsme tady slyšeli, další až po nějaké komunitní řešení, ale to, o čem jsme se dneska bavili, jsou ty normy, legislativní rámec a potom vlastně role výzkumníků a inovátorů. Já jsem si tady takhle udělala v obrázek, kdo vlastně tu změnu může nastartovat. Jsou to nejenom technologické změny, kde hrají roli právě experti a nějaký výzkumný centra, ale jsou to velké společenské změny, které prostě musí nějakým způsobem přijmout spotřebitelé a tam hrajou roli i ty vzdělávací organizace. No a jaká role teda toho vzdělávání je v této oblasti, tak takový tradičnější přístup, který jsme prozkoumávali dřív, je vlastně naučit lidi znát své potřeby a tu takovou tradiční maslovovou pyramidu třeba otočit obráceně, to znamená vlastně uvědomit si, že ty potřeby jsou zbytné a že nemusíme úplně vlastně všechno, co nás napadne, tak vlastnit potom. Jo? Druhý přístup v tomhletom tradičním pojetí je vlastně znát všechny možné parametry výrobku, číst si různé právě ekoznačky do budoucna, ty digitální pasy výrobku. Třetím principem je nějaké inovativní myšlení, propojování vlastně na té komunitní úrovni různých aktérů a tam zkrátka je možnost rozvíjet nejenom příznivé postupy, které šetří přírodu a životní prostředí, ale i komunitní vztahy. Tradiční institucí, která vlastně funguje na tomhletom principu komunitním, jsou knihovny a zajímavé je, že vlastně existence knihoven neohrozila knižní trh, lidi knížky taky kupují, takže to funguje na obě strany. A tohle to jsou principy vlastně, jak měnit životní styl, to jsou takové tři principy, já to nebudu moc rozvádět, je to vlastně ten nejjednodušší je odmítnout vlastně nějaké výrobky, druhý je využívat je víc efektivně a třetí je užívat výrobky jinak, prostě zamyslet se nad těmi postupy, jako jak třeba právě v rámci té komunity sdílet určité předměty. My jsme na základě tohohle toho vytvořili nějaký vzdělávací materiály, dají se najít tady na tomhletom odkazu a jako vlastně byly oceněny v rámci publikace United Nations University, takže tam to bylo uvedené jako příklad dobrý praxe. Ale cílem tohohle toho vlastně přístupu je aktivně formovat určitý životní styl.
vést lidi k tomu, aby měli zkrátka zájem nejenom o tu přírodu, ale o to, aby žili kvalitní život a k tomu kvalitní výrobky, které mají zároveň ty environmentální parametry, určitě nějakým způsobem přispívají. No a vlastně ekodesignové myšlení je takovým jakoby novějším přístupem k tomu vzdělávání, k té odpovědné spotřebě, protože je, tak tady něco řeknu o vzdělávacích cílech, je to nejenom teda pochopit ten koncept cirkulární ekonomiky, ale právě rozvinout kompetence k tomu ekodesignovému myšlení nebo vůbec to myšlení podpořit. Ta cirkulární ekonomika funguje podobně, jakoby funguje příroda, to znamená, že ty cykly jsou uzavřené a idea je teda vlastně uzavřít i ty cykly v té umělé výrobě. No a jak tohleto ekodesignové myšlení teda probíhá? Tam je hrozně důležité, že se začíná opravdu od empatického pozorování. A druhou fází je nějaký brainstorming, to znamená kreativní postup, kdy člověk si může představit i nemožná řešení, může vlastně nějakým způsobem ty zaběhané vzorce myšlení opustit a prostě představit si třeba i nemožné, ale potom to musí otestovat a musí vybrat něco, co opravdu funguje a nějakým způsobem jde používat. No a když vlastně si uvědomíme, z čeho to vychází, tak to vychází z těch klasických designových principů, kdy je potřeba tedy uspokojit toho spotřebitele, protože samozřejmě prvním zájmem designu je jakoby prodat ten výrobek, ale k tomu právě přistupují všechny ty normy, všechny poznatky o tom, jak vlastně ty výrobky poškozují životní prostředí. Takže vlastně ten designer nově musí mít nejenom znalosti toho marketingu, nebo nevím, jak se podle čeho vlastně se orientuje, ale musí znát všechny předpisy, limity a tak dále. No a tady jsme někde shromáždili vlastně, jak by ten postup toho ekodesignu měl fungovat na těch odkazech. Kdybyste si je proklikli, tak to tam najdete. Je to nejenom to, že vlastně opravdu se orientuje ten designový proces na toho spotřebitele, ale právě tam musí se vnést prvek toho, že ty klasické postupy nejsou environmentálně třeba příznivé, takže opravdu musí ten designer to zadání třeba i změnit a musí počítat s tím, že i spotřebitelé budou trošku měnit své zvyklosti a musí je k tomu i navést. Takže tady, já se omlouvám, je to taková hodně teoretická prezentace, ale v podstatě v čem ten ekodesign jako může fungovat, může inovovat nějaké vlastnosti, to je právě třeba výběrem těch nových materiálů. To si myslím, že pro ty vzdělávací účely je opravdu jakoby nejkreativnější možnost, protože právě ty recyklované materiály nebo přímo odpady, které se dají upcyklovat, tak skýtají mnoho příležitostí. Inovace funkcí tam je většinou právě, to je technologická záležitost, jde o úspory energií nebo třeba vody, tak, aby ten výrobek zkrátka prostě respektoval všechny tyhle ty limity. A je možný se samozřejmě orientovat i na to, že naplní úplně nové potřeby, že vlastně navede toho spotřebitele na jinou trajektorii té spotřeby. Jo, takže to jsou vlastně takové tři oblasti, kde by se dalo něco dělat. A ta technická, to jsem se tedy přiznám, se úplně nezabývala, protože právě si myslím, že by i pro to vzdělávání byla příliš složitá. No a proč vlastně mě to zajímá, tenhle ten přístup? Tam je důležité, že se přitom rozvíjejí kompetence. Tady vlevo jsou vypsány klíčové kompetence českého kurikula, jak se teď o nich diskutuje v rámci procesu revize kurikula, do kterého teda jsem byla tak nějak zapojena, ale
Teďka jsem z toho vypadla, nebo se to nějak úplně přetrhlo, ale to je jedno. Ale prostě v rámci toho procesu revize kurikula je důležité, že nové kurikulum má být kompetenčně orientované a přitom tak nějak z těch debat jsem pochopila, že každý rozumí pojmu kompetence jinak. Takže myslím si, že prostě v té praktické činnosti se ty kompetence dají rozvíjet úplně nejvíc. No a zároveň to dobře lícuje právě s kompetencemi k udržitelnosti, které v roce 2017 popsalo UNESCO, například anticipační kompetence. To je něco, čemu se vždycky, když o tom mluvím, tak všichni smějí, protože nikdo netuší, co to je, ale prostě ta schopnost představit si hotový výrobek a vlastně přemýšlet o tom, jak toho dosáhnout vlastně od konce, je velice důležitá nejenom v oblasti navrhování těch výrobků, ale takhle by se mělo přemýšlet o různých životních věcech, prostě stanovit si cíl a k tomu potom směřovat. Velice důležitá kompetence, kterou si myslím, že jinak v tom kurikulu prostě mít nebudeme. No a co jsme udělali? My napsali jsme nějaké, tady na těch odkazech jsou nějaké vlastně postupy, jak vlastně ten ekodesign by mohl vypadat. Napsali jsme metodické listy, snažili jsme se je vlastně pojmout tak, aby tam byly popsané principy, ty eko právě principy ve všech fázích životního cyklu výrobku, od výběru materiálu přes třeba volbu obalu nebo tvorbu obalu a tak dále. No a aha, tak tady plugin nezafungoval. No to je jedno, tak prostě tady na tomhle odkaze máme na našich stránkách webových ty metodické listy k dispozici, jsou volně dostupné a měly tam být. Já nevím, tady mám vlastně takový příklad, ale moc tím fakt jako nechci zdržovat, protože nevím, no, já to jenom projedu tak velice rychle, kdyby vás to zajímalo, tak vám k tomu něco řeknu. Aby jako bylo jasný, o co vlastně v tom jako designu jde, tohle to spíš jako potom říkáme studentům nebo těm lidem, kteří se o to zajímají, tak tady je příklad firmy Rex, která získala nějaké ocenění na design bloku taky, byla vystavena letos. A tam tahle ta firma prostě vyrábí ty židle tak, že v každé té fázi respektuje vlastně ty ekodesignové principy. Tady já jsem se snažila vyjmenovat aktéry a snažila jsem se popsat předpisy, které se k té dané fázi vztahují. Takže při těžbě nebo znovu využití materiálu ta firma teda postupuje tak, že sbírá plasty třeba z moře a ty potom využívá, nějakým způsobem je přepracovává a vyrábí z nich ty židle. Drčí je, nějaké vlastně používá tímhle tím způsobem. Zabývá se i tím, jak vlastně ty výrobky budou užívaný. To znamená, že ten, kdo si tu židli pořídí, taky může potom vlastně oproti záloze 20 euro zase vrátit, když už ji nepotřebuje. A pokud ta židla je třeba pokažená nějaká nebo už nefunguje, tak tu vrácenou židli může taky vrátit za těch 20 euro a ta firma ji potom buď opraví teda, pokud to jde, anebo nebo pokud to nejde, tak ji zase zpátky rozdrtí a vyrobí z ní novou židli. Takže vlastně ten celý ten životní cyklus toho výrobku vlastně respektuje ty principy udržitelnosti. No, tak to je asi jenom na vysvětlenou prostě, kdyby nebylo úplně jasné, v čem udržitelnost výrobku spočívá. Není to jenom třeba v materiálech, ale prostě musí se respektovat celý ten cyklus. Takže zase přínosem ekodesignu jsou všechny věci, které vlastně směřují k nějakým změnám, inovacím,
pokud se to stane trendy, tak vlastně i těm lidem mohou vyjadřovat určitý sociální status, že jsou odpovědní občané, když nakupují určitý druh výrobku, ale mezi ty náklady nebo mezi to, co vlastně musí překonat, tak vedle někdy vyšší ceny prostě musí taky změnit myšlení a to je právě cílem vzdělávání, aby na tuhle změnu myšlení nalákalo nebo nějakým způsobem navedlo. Já jsem si dovolila tady dát takový provokativní slide nakonec. Tohle to jsem vyfotila na Filozofické fakultě 17. listopadu nebo 16. A myslím si, že právě v českém povědomí by se mělo pěstovat zkrátka vědomí toho, že nikdo za to nemůže cizí, že máme špatný život, ale že prostě bychom si měli umět formovat svůj život sami. Jo, že vlastně i ten ekodesign by měl člověka učit tomu, že okolnosti svého života si dokáže naplánovat, vybrat si nějaké kvalitní prostě nejenom výrobky, ale prostě prostředí, v kterém bude žít a to by mělo vlastně zkvalitnit jak život, tak i potom zprostředkovaně ten vztah k tomu prostředí, v kterém žijí. Tak, pokud se vás zahltila příliš, tak se omlouvám, snažila jsem se tam vlastně shrnout úsilí asi 2 let práce, tak to bylo trošku zmatené. Takže otevírám diskuzi. Máme na ní buď 10 minut nebo hodinu a 10 minut podle toho, jak ta diskuze bude probíhat a chci se zeptat, zdali vás něco napadlo při těch přednáškách nebo já samozřejmě mám spoustu dotazů, ale dám přednost. Jirko, můžeš prosím vyvolat. Já myslím, že paní na vzadu byla první. A vlastně třeba teď má tady u kolegyně Jitky jestli nějakým způsobem taky potýkáte, třeba ten stavební sektor, ty stavební materiály, které jsou všechno jako odpadními sektory, že tam končí prostě strašná spousta látek, který jako nechceme úplně, aby byly recyklovaný, protože to může mít nějaký zdravotní dopady a tím, jak ta ekonomika je založená na té linearitě a prostě dlouho se vůbec nepřemýšlelo o tom, co se s tím výrokem stane, potom šmůry je z toho odpad. Tak vlastně jako se můžeme dostávat do nějakého cyklu, kde zkrátka nevědomky v dobrý míře budeme prostě recyklovat věci, které jsou škodlivé a které v svém důsledku jako nejsou dobrý. A zrovna my máme hrozně velkou zkušenost z plasty jo, a tam je to vlastně velký problém, protože tam prostě se přidává strašné množství přísad, které jsou toxické, které jsou syntetické a které v důsledku můžou nějaký kombinace ještě třeba přinést další zlo, což jako nechci vůbec jako zlehčovat, ale nějakým způsobem srážet vlastně tu snahu nějakou jako oběhovost a tak dále. Ale jestli třeba vy se s tím někdy nějakým způsobem setkáváte, jestli to řešíte, protože my teďte máme třeba s švédskými kolegy spolupráci, kde se snažíme jako hodnotit právě stavební materiály a vlastně nejvíc vychází ty stavební materiály, které jsou jako tradiční omítky, tradiční zdivo a tak dále, které budete rozdělit, tady že vrátíte zpátky do životního prostředí, tam jsou minimální dopady, ale u těch nových ty cementy a ty betony, ty všechny nutné plasty PVC, to je prostě zdroj. Jo, a to jako by, my samozřejmě můžeme ovlivňovat svůj život, ale druhou stranu my teď jako stojíme proti prostě lobby těchto těch tradičních firm, které jsou založeny na těch inovacích a založeny na tom, že zkrátka potřebují do toho systému neustále jako vnášet nový a nový výrobky a prvky a ne vždycky jako s tou myšlenkou nějakého věkovosti. Tak děkuji.
Já vím, že jakoby v rámci právě plastu a jejich jakoby recyklace zpátky do výrobku, že to je jako velké téma. My jsme u toho betonu zatím tohle neřešili. My, co tam používáme jako tu druhotnou surovinu, tak je vlastně nadrcená cihla. Že jsme úplně jako nepředpokládali jako velkou kontaminaci, ale je to možná docela jako dobrý podnět pro nás jako se podívat i na tohleto vlastně s tou firmou cementu, že my sami nemáme tu výrobu pod sebou, to vlastně dělá i ta partnerská firma, ale děkuji za tenhle podnět. Některé mikrofony mluví sami, tak... Já bych prosím další době přispívat, tak ať mluví buď to z předních lavic na hlas, nebo ať jde dopředu, ten si musím mikrofon nech mluví. Aha. Tak myslím, že... Já bych měl na paní Vyčenkovou. No. Pro konkurenceschopnou výrobu je potřeba 3 základní kameny. Je to levná elektrická energie, levná tepelná energie, levné suroviny a kvalifikovaná pracovní síla. Třeba většina hliníkáren z USA se přestěhovala na Island, protože je tam levná elektrická energie z geotermálu, z vody a z větru. U nás tyhle ty možnosti nejsou jako na Islandu, ale ministerstvo průmyslu a obchodu je v podstatě na ruku ČEZu, který chce stavět zase ty ohromný jaderný blok. Přitom v Kanadě víc jak 50 let fungují těžkovodní jaderní reaktory, který zpracovávají přírodní uran, to znamená uran s 0,7% uranu 235. A vyšší procent toto uranu 235 je vyhořeným jaderným palivu z lehkovodních jaderných reaktorů. Proč se v České republice nestavějí malý těžkovodní jaderní reaktory, který by využívali, kde by se využívalo u každého většího krajského města nebo u nějakého většího, kde by se využívalo i ty odpadní teplo a využívala by se ta elektrická vyrobená energie přímo na místě. Oni argumentují tím, že těžká voda je drahá. No ale tady budeme mít nadbytek elektrické energie, třeba z fotovoltaiky jednorázově, ta by se dala využít právě na štěpení vody, na vodík a kyslík a tam vzniká těžká voda jako vedlejší produkt. Proč? Já možná bych to trošku chtěla usměrnit, protože myslím si, že tady jako to ne, vodník proč jadernou je tady ta lobby, která, ať to budeme kupovat pod Američanou to obohacený palivo nebo od Rusů, my si ho můžeme, tady máme nadbytek vyhořelého jaderného paliva a my se na ně můžeme vyprknout a využívat to naše vyhořelé palivo. To je ta lobby, buď to bylo Rosatom. Jako tahle beseda je opravdu o ekodesignu a já nemůžu za to, že vlastně tady nemáme žádného odborníka, který by tohleto byl schopný odpovědět. Já vám ano, že tohle to otázka. Ale ministerstvo průmyslu a obchodu nejsem jenom já. Jednak se zabývám jinými otázkami, není to opravdu otázka na mě a myslím si, že tohle je zrovna politická otázka, že to by byla otázka ani na žádného z mých kolegů na mé úrovni, ale na mnohem vyšší úroveň. Ono právě v té oblasti energetiky si myslím, že tady cílem nás, jako co tady jsme, je opravdu cílit na úspory, spíš než na to, jaký zdroje vybíráme. Čili to jsme slyšeli v prezentaci právě Elišky Knotkové, která jako hezky popisovala, jak ty úspory energie dosahují a vlastně mají je ošetřený v těch jednotlivých postupech, třeba když řežou ty materiály. Tak prosím. No. Stačí, děkuji na vás. Dobře. Jaroslav Svoboda, chráníme stromy Pardubice, spolek. Mm-hmm. Já bych to vzal odzadu, takže nejdřív ke Keni Dlouhé. Uh-huh.
Dřív ty technické parametry vlastně byly uváděny. Každý výrobek měl nějakou technický štítek, případně nějaké jako další, kde ty technické parametry byly. Většinou výrobky třeba potravinové nebo jaké měly podnikové normy, kde tam jako na štítku bylo napsáno číslo podnikové normy, to už dneska není. Takže těch FAR informací o tom výrobku, co se tam vejde jako na štítek, to je poměrně málo. Jo? Takže to zase vidím taková jako trošku krok zpátky. To zaměření na spotřebitele je samozřejmě velice, velice dobré a mělo by to být pořád. I ty firmy, které chtějí něco teda vydělávat, tak by se měly zaměřit na kvalitu výrobku, který dělají a sami od sebe by k tomu měli teda zpět a nečekat třeba na nějaký PFL Evropské unie. K těm RUS výrobkům, tam je zase ještě nebezpečí, že může nastat zhoršení kvality, třeba u těch pastů nebo něčeho, třeba zhoršení pevnosti. To je na to jenom zase jako dbát. Já nevím, že jste viděli třeba i v těch leteckých katastrofách, že tam třeba někdo použil šroub, které byly jiné pevnostní třídy, když to vypadalo stejně a měl jiné kvality. Takže tam to může být jako velice, velice nebezpečné. To bylo tohleto. Tomáši Mrkvicovi, tam to je velice, je to dobré. Tam Josefově je spousta prázdných prostor, které na to by šli využít, už teda asi běžně ve městě třeba není. A tam to má jako dobrý ty materiální banky. A i spojení s tou řemeslnou školou, to se mi jako velice, velice líbí. A já sám vím, když třeba já jsem scháněl nějaký kousek materiálu, já nevím, fosfor, bronzo nebo něco tak. Nešlo. Každý mi nabízel 2 metry čtvereční, což já potřebuji malinký kousek. V tomto by jako mohla být taková ta, co by zase někdo třeba mohl využít i ten odpad. Paní Knopkové, ano, jinak se zeptám ty ten návrh takových těch tvarů, co se tam měl, takový ty kůželový. Čím to je spojováno? Jaký tam nějaký spojovací prvek, nebo jak se to dává dohromady? Jako ty betonové drží pospolu v podstatě jenom čistě tvarem a tou svou jako hmotností. Záleží samozřejmě, co z toho jako vytvoříte. Kdybyste z toho udělal vysoký sloup, tak tam je potřeba nějaká třeba trubka, která to zpevní. Potřeba. Ale jinak to do sebe, jako třeba ty sedací prvky prostě drží čistě jako tím tvarem a tím, že ten beton přece jenom něco jako váží. U toho 3D tisku, tam by se to jako opravdu jako nehlo, tak máme ještě takový spojky 3D tištěný, že vlastně se skrz 3 moduly prostrčí taková jako... To se tam jakoby zacvakne, ale dá se to zase snadno jako odcvaknout. Aha, dobře. Tam pak té stavební sutí, to je sice jako pěkná myšlenka, ale aby z toho byly nějaké kvalitní ty betonové výrobky, tak jak jste sama řekla, že to musí být velice jemně nadrcené. Tam zase vidím, jestli jste dělali nějakou studii, kolik energie, protože to má velkou spotřebu energie, takové drcení, jestli se to vůbec teda vyplatí ekonomicky. Nedělali jsme tady u tohoto projektu přímo to LCA na míru té betonové jakoby verzi, protože my tam pořád ještě jako ladíme to složení, právě jak jsem zmiňovala, že teďka řešíme jako náhradu toho cementu primárního za nějakou taky jako druhotnou surovinu, tak ještě vlastně tohle nebylo úplně jako realizováno, ale jako dělali jsme si rešerši různých studií, které porovnávaly LCA betonu s obsahem přírodního kameniva a nějakého recyklovaného a vychází to tam jako vždycky ve prospěch toho recyklátu. Samozřejmě tam jako rozptyl záleží prostě hodně jako na tom konkrétním složení, takže se nedá říct asi jedno konkrétní číslo, ale v podstatě je to skoro vždycky jako ta lepší varianta, i když se jakoby samozřejmě musí to drtit. Jo, děkuju. Děkuji, Ličenkové. Tak. Zákaz ničení neprodaných výrobků. A tam je vlastně celý řetězec, jako výroba, sklady, obchody, že jo? V které části by se to týkalo, nebo všech těch
toho řetězce? Předpokládám, že to bude ještě jakoby dál specifikováno. Tam spíš jde o to, že taky záleží, že v celém tom řetězci jsou různí aktéři, kteří v určitý moment naskladní ty výrobky. To znamená, pokud je to dovozce ze třetí země, tak on vlastně na území EU skončí u něj a to, co nemá kapacitu dodat dál, tak to skončí u něj, tak ta povinnost vlastně bude na ním. Jednak oznámit nebo někde dát na vědomí, kolik teda těch výrobků mu zbylo, ta první informační povinnost. A pokud se rozhodne, že nemá ty sklady beze dne, že jo? V určitý moment to musí být to někde přeprodat anebo nakonec zničit. A jde o to, aby určité výrobky tady třeba právě v tom, a proč se to zrovna oděvy a boty objevily přímo jako přímý zákaz přímo v nařízení, protože tam vidíme jako ta tendence, ta rychlá móda, kdy se chrlí prostě na trh strašné počty jako textilu nekvalitního, neprodá se, tak aby se zamezilo těmto tendencím, tak vlastně se přijalo jakoby tento nástroj. Jestli je nejvhodnější, těžko říct. Ale zase na druhou stranu věříme, že bude, nebo věříme, nejsem iniciátor toho nařízení, ale vykládáme si to tak, že přece jenom v momentě, kdy taková povinnost bude, tak ti výrobci a ostatní si budou dávat pozor na to, kolik toho vlastně nabídnou, kolik toho vyrobí, jestli skutečně budou schopni to, co vyrobí, všechno jako prodat. Takže... Tak já ještě teda zkusím stručně odpovědět. Já nejsem expert na popis technických parametrů výrobku, ale myslím si, že se spíš jako opravdu zpřesňuje a že s těmi digitálníma pasama bude ten popis naprosto dokonalý a navíc ho můžete si vlastně stáhnout do svého mobilu a vlastně jako přečíst si spoustu informací. A to, že Evropská unie cílí na spotřebitele ve svých předpisech, je taky pravda, protože všechny ty předpisy o opravitelnosti výrobků a o tom, aby vlastně nějakým způsobem nepodléhali greenwashingu a tak dále, tak ty předpisy mají prostě tenhle ten charakter. Ale já tam vidím Matěje Melechu se hlásit, tak bych ho vyzvala, aby se teda zeptal. Jo, děkuju za slovo. Já hlavně chci říct, že jeden z důvodů, proč jsem se dneska připojil online, bylo, že se potřebuji odpojit zhruba někdy teď, protože už potřebuji být někde jinde zase. Takže spíš se chci rozloučit a poděkovat, ale ještě než to udělám, tak jednu věc chci zmínit a to právě ten, nebo jako nejsem si úplně jistý, že je dobrý to přemýšlení o udržitelnosti a o nějakém jako ekodesignu stavět primárně na roli spotřebitele, protože z dlouhodobého hlediska jako jediná cesta k nějakému jako udržitelnému stavu je snižovat spotřebu minimálně jako v kontextu Evropy, Severní Ameriky a obecně jako zemí globálního severu. Takže jako ano, je třeba s nějakým způsobem se spotřebiteli pracovat, ale myslím si, že jako hlavní odpovědnost za to utvářet ten svět takový, aby byl udržitelný, mají právě firmy a další organizace. A ta role jednotlivce v tomto ohledu je velmi limitovaná. Já můžu mít jako velké ambice, ale v momentě, kdy půjdu do supermarketu a všechny potraviny jsou zabalené v plastu, tak vlastně jediné, co můžu, je odstěhovat se prostě na Šumavu a tam si pořídit jako lán a všechny potraviny si zajišťovat sám. Takže jenom tam jako jasně je třeba uvažovat jako v rovině spotřebitelů, ale zároveň jako si myslím, že těmi hlavními aktéry, kteří by teďka měli vlastně vynakládat to úsilí do nějaké změny, jsou primárně ty firmy, které vlastně jsou těmi, kdo utváří to prostředí, ve kterém potom všichni ostatní žijeme. Tak a tolik za mě a jenom teda ještě se jednou rozloučím. Děkuju moc za pozvání, přeji plodný zbytek diskuze a třeba někdy na viděnou i osobně. Dobře, tak moc děkuju. Je to škoda, já jsem se zrovna chtěla zeptat právě, protože vy jste reprezentant velkých firm nebo pracujete s většími firmami, pak tady máme Elišku, která spíš zastupuje nějakou malou inovativní firmu a tady Tomáš zase je z takové komunitní spíš spolku než firmy, tak je tady ta různorodost, tak by bylo zajímavé to nějak srovnat, ale chápu, že odcházíte, tak vám přeju, ať se daří dál. Děkuju, naschledanou. Tak jo.
Tak nevím, jestli mám. Ještě pokračujete, dobře, tak prosím. Ještě teda k těm specifickým požadavkům na výrobky. Kdo je bude určovat? A spíš bych vás toho nepřeloval. No, no. Tak v rámci nařízení je k tomu zmocněná komise. Ale aby je vydávala formou delegovaných aktů, což jsou takové, jakoby, řekněme, něco ale vyhlášky, kdy ministerstva na základě zákonného zmocnění taky potom, řekněme, ve zjednodušenějším legislativním procesu vydávají konkrétní předpisy. Nicméně, jak jsem zdůraznila během té prezentace, neměla by si to dělat tak jako tam někde po svém. Je to podmíněno tím, že musí obsah těch předpisů konzultovat jednak se stakeholdery, jednak s národními experty, musí vytvořit nějaké hodnocení dopadů, než tenhle ten daný předpis vydá. A právě naší snahou bude nějak jakoby umožnit i těm menším subjektům, které nejsou třeba sdruženy ve velkých asociacích, které mají už svoje jakoby propojení na komisi a umějí se těch konzultací účastnit, abychom nějak jako zajistili, že i oni dostanou svoje slovo, tak aby i jejich hlas byl slyšen, aby se vlastně ty jejich, ať už zkušenosti, nebo to promítly do těchto těch předpisů. Já se ptám vlastně z toho důvodu, já jsem dlouho léta jsem pracoval v prototypové zkušebně, a kde vlastně tam je nutno, že úplně jako bezpečnosti, to, jak to bude fungovat, jo, a jak je odolnost třeba klimatická a další. A taky, jak to bude třeba vyhovovat třeba tomu spotřebiteli. Takže třeba takový nějaký design, aby to bylo třeba hezký, nesmí být zase na úkor, který by tomu funkčnosti, jo, kde ta zase musí být zachovat. Takže tam je poměrně veliký prostor a je potřeba, aby to vlastně byli odborníci, ne třeba já nevím, úředníci někde od stolu, kde by to teda učoval. Takže to jako si myslím, že je dost, že bude problém to učovat a pak teda to dát do toho nějakého digitálního pasu. Takže tady vidím trošku do budoucna něco, co by se asi mělo nějak pišlivě na to dbát. Určitě, já ještě jenom stručně zareaguju. Ono na druhou stranu podobný režim, řekněme, tvorby těch konkrétních předpisů už nyní funguje na základě té stávající směrnice o ekodesignu. A vím, že kolegové, že to přímo nespadá do toho našeho odboru, ale kolegové ze sekce energetiky. Vím, že s tím zkušenosti máme, my už s nějakým způsobem s nimi komunikujeme právě proto, abychom zajistili tu stejnou cestu těch konzultací a aby i ten náš hlas byl jakoby slyšet v rámci té tvorby. Jsou tam zapojené také třeba nevládní organizace jako Arnika. Nevím, jestli konkrétně do tohohle, ale vlastně přímo to nařízení říká, že komise by to měla konzultovat v rámci takzvané fóra o ekodesignu, kde vím, že jsou i jako v jiných oblastech nominovaní nejen jako zástupci výrobců, tady budeme potřebovat i zástupce těch recyklátorů, že jo? Tam těch parametrů výrobku je opravdu spousta, takže věřím, že to nebude jenom o výrobcích, že to bude opravdu o těch subjektech a tím pádem i neziskovkách, protože ty taky hájí zase zájmy, že jsou by... Důležitý, aby ty zájmy byly vyváženy. Ano, přesně tak. Velkou důležitost tady ještě vidím právě ve zpětné vazbě. Já i z osobní zkušenosti vidím, že když třeba mám nějaký výrobek nebo si něco koupil, teď se jako snažím na toho výrobce prostě jít, jako, že tato je třeba špatně, že tato má jako nevýhodný, jo, nebo co by se dalo zlepšit. Je to neprůstřelné. No, ti velcí výrobci, a to jsou třeba, já nevím, zdejší nebo i zahraniční, tak prostě chrlí určitý teda výrobek a nemají zájem něco zlepšovat. Jo? Tam to množství je prostě zahlceno a nějaký třeba kontrola kvality, tak se přesouvá, kdyby to spotřeba v té továrně na zákazníky. Jo? Továrny ušetří ty výrobci a přesunou to na zákazník. Až zákazník si bude stěžovat, no, tak mu to třeba opraví, ale není to teda vstřícně k tomu zákazníkovi. Tam asi potřeba rozlišit jakoby dvě úrovně požadavků. Jednak jedna věc, já se víc orientuju jakoby v té evropské, řekněme, úpravě, kde
tím způsobem existují dva typy úpravy. Jedna, respektive jedna jsou kategorie výrobků, které nejsou upraveny nijak z pohledu Evropské unie. Prostě je to takzvaná neharmonizovaná sféra, kde si případně svoje požadavky na ty výrobky stanoví sami státy. Ale potom musí vlastně vzájemně respektovat to, že pokud někdo umožní v Německu uvést nějaký výrobek na trh, tak ostatní státy budou respektovat v tom, že ho pustí i na ten svůj. Teď jsem uvedla z německému výrobku, asi všichni budeme věřit tomu bulharskému, no, doví, ale prostě takhle to funguje. Na druhou stranu v rámci dozoru lze vychytat jakoby výrobky, které jsou nebezpečné, upozornit na to, je celá síť, kdy ty dozorové orgány mezi sebou komunikují, takže jakoby jsou nastaveny mechanismy tak, aby se dali vychytat a vlastně jakoby nebyly chrleny na trh. A pak existuje vlastně takzvaná harmonizovaná sféra, kdy se určují pravidla a technické požadavky na výrobky přímo jakoby z úrovně EU. A pak jsou platná ve všech státech, musí je respektovat. Většinou jsou to výrobky, které jsou nějakým způsobem, řekněme, a priori nebezpečné. To jsou tlakové nádoby, elektronická zařízení, že jo, jsou to i předpisy na elektromagnetickou kompatibilitu, hračky, strojní zařízení, osobní ochranné prostředky, jakoby, ale je to opravdu teď jsem chtěla říct, je to pouze omezená kategorie výrobků, těch předpisů sektorových je kolem 70, takže až tak omezená kategorie to není, ale vlastně jsou to výrobky, které jsou nějakým způsobem jako citlivé, kde opravdu chcete zaručit, že celé Unii bude respektován jednotný nějaký jakoby přístup k těm výrobkům. No a v zásadě tohleto nařízení postupně bude vlastně tvořit takovou další harmonizovanou sféru, kde bude jakoby určovat ale ty požadavky týkající se ekodesignu a bude říkat, je potřeba, aby ten výrobek měl takový složení. Pokud on ve finále, protože tyhle ty předpisy budou závazné v tuhle chvíli, my se bavíme o výrobcích, které, když splňují nějaké ekodesignové nebo ekopožadavky, ať už je to právě ta ekoznačka, tak to je pořád jako dobrovolná certifikace a je to určitá značka kvality, řekněme. Když to v momentě, kdy tady budou přijaty ty požadavky, tak je musí výrobci respektovat, jinak ten výrobek nemůže vůbec na trh. A takže bude nastavený určitý standard. Pokud ten výrobce chce jít dál a vlastně jakoby mít kvalitnější výrobek a vlastně si na tom vybuduje svoji značku, tak je to v jeho rukou. Ale jde o to nastavení nějakého celoevropského standardu udržitelných výrobků. Ale taky jako legislativa se tvoří velice těžce, zdlouhavě. Tady vidíte, návrh byl předložen před 2 roky a teprve teď vlastně bude schválen. Ty delegované akty, tím, že to vydává jenom komise, návaznosti na nějaké konzultace, už tam nevstupuje do toho parlament a rada, tak je to rychlejší. O to důležitější bude vlastně umožnit zapojit se těm, kteří budou mít zájem do těch konzultací, aby ty národní požadavky a národní jakoby pohled na věc tam byly promítnuty, ale bude to vlastně jakoby postupně. To, že bude přijaté toto nařízení, neznamená, že za 2 roky bude pro všechny výrobky, kromě těch krmiv, léčiv a tak dál, uvedeny jakoby ekodesignové požadavky. Takže. Tak děkujeme. Je tady ještě dotaz Honzy Zemana. No. Byla bych ráda, kdyby mířil zase na někoho jiného, protože... Pokud vím, však se textil vyrábí, když nejdá textil. Já někde v Bangladeši za politických podmínek obecně soudím, že značně nekvalitní a údajně polovina nebo až 1/10 ho končí. Buď je verze česká pouš Atacama, kde vznikají vrstvy textilu, který nebyl nikdy prodaný a v podstatě promrhaná práce i suroviny, energie a tak dále. A druhá verze je hořící v nějakým tom bývalém kravíně třeba na Šluknovsku, ale může být dokolik jinde samozřejmě. Pomůže to proti takovéto praxi nějak, nebo když to bude jenom bardej pozdech? No, doufejme, že ano. Jako, že to právě tohleto opatření, že bude určitý bič na výrobce jednak, aby omezili tu výrobu jenom na to, co vědí, že bude spotřebováno a prodáno. Ale to ukáže až praxe, to opravdu asi já nejsem schopná vyhodnotit.
No, je tam trošku problém, že vlastně třeba ty značkové firmy jako své zboží ničily proto, aby potom třeba nějaký bezdomovec nenosil Adidas, že by to prostě pak ty VIP zákazníci by už nechtěli, no, ale tak. A co se teda bude dít s těmi nechtěnýma výrobky, které nebudou být moci zničeny? Co potom s tím? Tak ještě tam. Já se na to můžu reagovat, jako my tady už máme zkušenost třeba s těmi potravinovými bankami, jo, tady, takže týkalo úplně stejně jiný jídle a přišly nějaká omezení, přišly tebe tady dobrovolné vlastně aktivity a zkušenost se dohodla na tom, že to jídlo se týkat nebude a myslím si, že tam to bude podobné, jako nechtěli to dávat se darmo a nechtěli to šlo k nějakému koncentru, protože je jako nepřípustné z mnoha různých efekty. A to jídlo se dneska dává prostě do škol, do nějakých typů dobročinných ústavů a tak dále a spotřebovává se, máme ty potravinové banky, jo. Já si myslím, že dojde k něčemu podobnému, že v podstatě, a díky tomu, že bude nastavena nějaká laťka, tak se prostě objeví místa, kam se to oblečení bude dávat. A ty firmy, a dneska jako já jsem si tady, jako je i schoda třeba s těmi svazy textilního průmyslu, já jsem mluvila s nějakými zástupci na evropské úrovni, a myslím si, že oni i tady to chápou, jako, že to nedělá dobrý obrázek, pokud se prostě dneska ví, že třetina toho oblečení, který se vyrobí, tak se tak končí vesmírně. My jsme se zkoušeli tady třeba i jako vystupovat, že víme, že třeba Amazon, nebo jsme se domnívali, že Amazon pár, který ve spolodně podzní oblečení, ale v podstatě to je obchodní tajemství, vzhledem k tomu, že nejsou žádná pravidla, že se to nesmí. Tak v podstatě to se i představuje nějakým třeba kriminálním postihu, protože to může končit, budeme prostě do jejich soukromého a business modelu, který jako nemá být odkryt. Čili si myslím, že to je o nastavení nějakých jako platky a může platka je nastavena, tak aspoň se k tomu postaví čelem na řídnictví. Já věřím, že právě to bude větší i v tom smyslu, že v momentě, kdy ten zákaz jako bude platný a ty firmy se tím, že by to zničily, se vystaví relativně vysokým postihům finančním, tak se naopak budou snažit najít jiné řešení. Třeba ať už někomu to darovat nebo tak. Na druhou stranu, proč by vyráběli nadmíru a potom to museli někam darovat. Takže že si najdou sami způsob, jak vlastně v rámci svých kapacit vyjít. Já nevidím dotaz publika radši už. No. Já chodím do sběrného dvora. Nedovedete si představit, kolik je tam dětského oblečení. Jako řešení bych viděl v tom zavést uniformy do základních škol. Protože dívenka, která by si oblíkla nebo rodiče by ji oblíkli do second-handového toho, tak udělá hysterický záchvat, bude se válet po podlaze. A tam by zkrátka chodili v uniformním oblečení, uniformní boty, jo. A vždycky by se to někam dalo. Jo. Někdo by to, no bylo by to lehce obnošený, jo, a nevadilo by to. Jo. No, tak to můžeme. Ale dováželo by se to samozřejmě z Číny, protože tam je to nejlevnější. To můžeme navrhnout Evropské komisi. Na druhé straně moje dcery asi nekupují vůbec dětské oblečení, protože si to tak jako mezi sebou v takové užší komunitě posílají sem a tam, takže si myslím, že na něco vlastně... To je dlouhé chceli, ale... Já asi trošku už budu zpět ke konci, abych dala ještě slovo trošku příležitost Tomáši a Elišce. Tak jenom se zeptám, jestli tohleto prostředí, jaký pro vás jako vlastně představuje příležitosti, protože vlastně chtěla jsem tu besedu udělat o tom, že i ta legislativa, i vlastně jakoby regulace, které jsou lidem nepříjemné, tak vlastně jsou příležitosti, protože se objevují nové možnosti, které by bez toho nebyly. Tak jestli můžete třeba někdo zareagovat. Já klidně rád zareaguju. No. Přesně vlastně je skvělý. A vlastně mě inspiroval asi nejvíc strategický plán Ministerstva životního prostředí cirkulární Česko 2040, který vlastně vydal už v roce 2021. Tak to byla vlastně jedna z velkých motivací začít to cirkulární centrum budovat, protože bylo jasný, že to půjde i zhora. Jo, a že pak bude ta poptávka po těch službách, kterými můžeme teď nabídnout, nebo pracujeme na tom, abychom mohli už prostě od říjnu mít rozvinutou u nás, regionálně u nás, infrastrukturu, kterou můžeme nabídnout těm firmám nebo školám, protože i ze škol bude velká poptávka po vzdělávání v té cirkulární ekonomice, když už
bude stát zavádět nějaké legislativní změny, tak učitelé budou chtít v tom nějak vzdělávat, tak my už můžeme nabídnout tu odpověď. Jo? A mě teda mrzí, že jsme v tomhle ojedinělí a že ta infrastruktura už dávno se nebuduje úplně jako jinak, než je to hodně od spoda. Zároveň teď narážíme na obrovskou strašně náročnou možnost to financovat, protože tyhle ty pobídky na třeba přesně tohle cirkulární centrum, který je otevřený veřejnosti, veřejnost tam může přijít něco zrecyklovat nebo něco opravit, tak na to teď momentálně není vůbec žádný vypsaný program grantový. Ten grantový program je vypsaný pro velké firmy nebo pro menší firmy, které si můžou požádat ten grant a takovýhle centrum se vybudovat vedle své firmy, otevřít ho veřejnosti a tak přesně tímhle způsobem komunitního provozovat. Ale ten grant je otevřený jenom pro velké firmy. Což mě úplně jako nedává smysl. A paní, s kterou jsem se o tom bavil, která je vlastně z regionálního centra právě pro inovace a pro výzkum, mě říkala, že to takhle přesně je nastavení a že třeba na ty neziskový sektor se dostane až později. No, a uvidíme, že vlastně tyhle ty výzvy píšou vlastně úředníci jakoby od stolu a moc se vlastně nedívají na nějakou praktičnost toho nařízení nebo ty výzvy. No. Tak uvidíme. No, to je dlouhodobá bolest toho neziskového sektoru, který dělá docela hodně podstatný práce a musí stále znovu a znovu žádat o granty, které ještě ke všemu moc teď spíš ty nadační fondy vypadají, že by to podpořili víc. A zatím vlastně teď nás velice podpořilo to Ministerstvo kultury přes kreativní učení, protože upcyklace je vlastně tvorba z odpadu, je neuvěřitelně kreativní záležitost. Bychom teď rádi třeba začali dělat analýzy toho, jaký výtvarný materiály využívají školy a vlastně jim hledat už alternativy, jak je nahradit těma materiálama, které se zbytečně vyhazují. Takže bychom vlastně ty primární zdroje nahradili těma už vlastně použitýma, jako například keramika, kakličky, které se vyhazují fakt ve velkým, jako nějaký druhý jakosti nebo ty řady, tak se to dá rozbit na kousičky a děti si můžou barevně skládat na těch kachličkách. No to stejně se dá potom vyhodit, ale ještě předtím, než to skončí na té skládce, nebo se to rozemel úplně na prach, tak si ještě ty děti s tím můžou vyhrát. A je to fakt lokální dostupný materiál, kterýho je v každém sběrném dvoře spousta. Tak na tohle bychom, v tomhle bychom rádi sdělali. No oni, některé ty designové školy, myslím Západočeská univerzita v Plzni má materiálovou banku a tam ty mladí designéři dokážou třeba z kuchyňských odpadů dělat úžasné věci, jako ze skořápek a z různých takových věcí, takže si myslím, že i tohle by se dalo nějak využít. Ještě teda Eliška, jestli může něco? No, na ten dotaz taky ráda zareaguju, protože pro nás samozřejmě ta směrnice je jako velmi pozitivní, protože o to, o co my se teď snažíme, tak nějak jako z vlastní vůle a vlastně chodí za námi firmy, které taky jakoby částečně to dělají prostě, protože chtějí dělat něco jako v smyslu plného částečně. Jsou to firmy, které třeba jsou trochu tlačeny svými zákazníky, kteří jsou nějakým způsobem už trochu jako v tomhle osvícenější a tlačí prostě na ty dodavatele, na ty výrobce, aby teda dodávali kvalitnější výrobky a udržitelnější, tak pořád je to prostě jako malý segment toho trhu. Takže, pardon, mě už asi nahání rodinu. Tak pro nás to bude určitě jako pozitivní, když to bude prostě nejenom mainstream, tak samozřejmě naše jako pole působnosti se rozšíří. No. Tak jo, tak to je i taková vyhlídka do budoucna. Myslím si, že propojovat tyhle ty různé světy dává smysl. Myslím si, že opravdu ten ekodesign je velkou příležitostí. Můj kolega Petr Daněš napsal knížku Klima jako příležitost a myslím si, že bychom vlastně té komunitě kolem klimatického vzdělávání tohleto měli tu message jako dát, že vlastně tadyhle se otevírá spousta kreativních možností, které samozřejmě i pro podniky, ale já mým oborem vzdělávání, takže si myslím, že v tom vzdělávání to má svoje místo určitě. Jestli byste ještě chtěla něco dodat vy na závěr, abych vás nevynechala. Já asi ne tak jako úplně, protože jak říkám, já jsem byla spíš za tu teoretickou úroveň a nějaké zarámování, co nás čeká legislativně, než tak myslím. No, já jsem hlavně ráda, že jste přijala pozvání, protože mě trvalo opravdu hodně dlouho, než jsem různými cestami na ministerstvu vypátrala někoho, kdo vlastně o tomhle tom něco ví, tak jsem si říkala, že ta osvěta není úplně jako podchycená. No.
Takže je fajn, že jste tady. Tak jo, tak moc děkuju. Velmi mě to potěšilo, tahle ta beseda, a doufám, že bude nějaká příležitost se ještě když tak potkat. Thank you.